Tak dobrý večer, přátelé, byl jsem vyzván, abych klidně už začal. Konec konců, čas běží, takže proč nějak nevyužít. Já úplně na začátek jenom bych chtěl říct, než se pustíme do toho tématu, který prostě musím já za sebe říct, že ho mám velmi rád a nabízím ho pořadatelům, kteří ho úplně ignorují prostě. Dokonce i když jsme o tom mluvili tady s mistrem, tak taky jako byl jako rozpačitý, říkal všichni. Ale jsem říkal, hele, víš co, tak prostě já bych fakt jako chtěl to téma aspoň někdy zpracovat. Takže mi vyšel vstříc a jsem rád, že i vy jste vyšli vstříc, že jste tady. Já bych chtěl vlastně, samozřejmě to téma je poměrně dost jakoby obsáhlý, řekl bych skoro, že ani je že je vlastně nevyčerpatelný. A jestliže tady na to máme limitovaný čas, tak asi se pokusím spíš nabídnout ten úhel pohledu, který může být zajímavý z pohledu té psychologie, jo? Protože pochopitelně, že mnoho lidí se domnívá, že toto téma vlastně je jako svým způsobem banální a mají i pravdu, protože je hodně banalizovaný. A pokud vím, tak na středoškolské filozofii ten Sokrates je něco jako, jako houska, do který každý si myslí, že se může zakousnout a že to jako, že ví, jak chutná. A já, když jsem učil na škole takový, jako, jak se říkají ty univerzitní, tak jsem vlastně, jo, a chtěl jsem říct, že obvykle se tím Sokratem teda začíná v těch kurzech, že, který se té filozofii jako mají věnovat. A pak se jde dál, jo, a zase, a je dál, a dál, a dál, a zase dál. A vlastně souvislosti tam z mýho pohledu nejsou. Souvislosti, které by byly zajímavé. Já jsem to vlastně dělal tak na té škole, kde jsem učil, že jsem tím Sokratem končil, protože jsem se pokoušel těm studentům nejprve ukázat vlastně co, na co ten Sokrates navazuje, respektive co jako umožňuje vůbec ten fenomén, který vystupuje v dějinách jako vlastně téměř první událost, která stojí teda za řeč, jako z pohledu filozofie. V podstatě by se dokonce dalo říct, že tam ta filozofie vlastně vzniká jako taková, jo? Že do té doby můžeme mluvit o nějaký mytologii, ale určitě ne o filozofii, to znamená o nějakým jako vědomým přístupu, kdy někdo se pokouší o věcech, které jsou dané, dokonce i uvažovat. Jo? Doporučuji, moc to nedělejte. Když jsou věci daný, berte jako daný. Zejména v manželství se to hodně hodí. Jak o tom začne člověk filozofovat, prostě většinou zjistí, že každý to nejenom vidí úplně jinak, ale každý je i přesvědčený o tom, že právě on to vidí nejlíp. A pak začínají ty potíže, že? Takže já bych vlastně nejprve, než jakoby otevřeme vůbec tohleto téma, tak bych chtěl říct, že to, co já považuji za asi možná nejpodstatnější, a mám dojem, že ne vždycky se to zdůrazňuje, je to, že to 5. století před Kristem z hlediska synchronicity je neobyčejně štědré na osobnosti, které vlastně změnily vývoj toho myšlení na té planetě. Je to zvláštní, jo. Zrovna nedávno jsem měl štěstí, že u mě byl na konzultaci takový intuitivní astrolog, tak jsme o tom mluvili a on mi to vysvětloval, že tam opravdu nějaký planety prostě byly důležitý, generační. A že jako kdyby bylo požehnáno v tomhletom smyslu, jo, že do té doby vlastně člověk žije v tom spojení a sevření tím mýtem, který bere jako daný a vůbec o něm nějak neuvažuje. Bráno samozřejmě relativně. Ale v tom 5. století před Kristem, když se podíváme jenom na ty nejvýznamnější osobnosti, kterým ještě historie teda byla laskavá, takže o nich víme, určitě jich bylo mraky, o kterých se v životě nedovíme. Ale někde prostě po Indii pobíhá nějaký Buddha, že jo? Který něco vykládá. Když se na to podíváte prismatem dnešního myšlení, tak je jasný, že to k Buddhovi vlastně není moc co dodat.
Jo? Akorát se překládá to, co řekl, do srozumitelnějšího, modernějšího jazyka, kterýmu současný člověk může rozumět, ale obsahově k tomu vlastně není moc co přidat. Někde v Číně, že jo, pobíhá nějaký Laoce, jo, v podstatě bych řekl z určitého pohledu figura, která je absolutně jako nepřekonatelná, co se týče té všeobsáhlosti, té komplexnosti, se kterou vlastně nahlíží na smysl existence tady na té planetě. Dokonce i židovský národ má velmi zajímavým způsobem jaksi akcentovaný to 5. století, primárně v tom, že ta kniha Job je jakoby datovaná zhruba někam do tohoto období, plus minus. A kniha Job je i, jak se z určitýho pohledu je možný se na ní podívat jako zase na probuzení individuality. Jo, že tady se probouzí individualita. Job se ptá Boha, co jako děláš. Jo, to ještě do dneška moc jako není zvykem Boha se ptát. Jo. Jeden z posledních byl, myslím, Geronimo, o kterým se říká, že když Apač umíral, tak běžnej Apač, když umíral, tak zpíval takovou píseň tomu svýmu stvořiteli. A ta píseň zněla asi tak, žil jsem nejlíp, jak jsem uměl, a příště budu žít ještě líp. Jo? Byl to způsob, kterým ten Apač vlastně odcházel jako z tohoto světa. No. A Geronimo, když odcházel, tak zpíval tomu Bohu, že tomu je věnovaná ta píseň, čekám na změnu. Jo? To je vlastně poměrně dost, řeklo by se dneska, emancipovaný postoj vůči takovýhle energii. Takže i ten Job je vlastně něco podobného, možná z jiných důvodů, ale ta otázka je taky taková. Konec konců objevují se potom i takový patriarchové v té judaistické historii, kteří taky vlastně jakoby zdůrazňují význam individuality a dokonce se poprvé objevuje ten termín syn člověka, jo, který o 500 let později jakoby měl najít nějaké svoje naplnění. Takže i tady vlastně vnímáme synchronicitně, že celá ta planeta jako kdyby něco jako zažila, jako kdyby byl nějaký impuls a lidi se začali trošku víc jako probouzet. Samozřejmě v Řecku to 5. století je významný tím, že ukončilo dlouholetý války, které Řecko vedlo s Perzií, a ty války jsou z toho historického pohledu vlastně úplně neuvěřitelný, protože poměrně malá nějaká kultura, nějaká země prostě nepodlehla perskému kolosu, který se tak jako roztahoval po té planetě. A nejenom, že mu nepodlehla, v podstatě ho jako porazila válečně vzato, vojensky vzato, byla Perzie poražena. Samozřejmě, že to, co je na tom podstatný pro nás, abychom si trochu líp dovedli představit tu situaci, do které přichází Sokrates, je to, že to Řecko se tím dost vyčerpalo. Sice získalo svoji emancipaci, získalo svoji autonomii, poměrně dost se tím ale finančně vyčerpalo. A to, co je asi nejpodstatnější, co vlastně zavedlo tu šílenou demokracii, ve které my už dneska tady žijeme a považujeme ji za normální, bylo to, že aby to Řecko mohlo zvítězit, tak investice do tohohle boje nebyly jenom ze strany aristokratů, tak jako tomu bylo vždycky dosud, ale i vlastně ze strany poměrně jako drobného jednotlivce, který byl třeba řemeslník, nebo samozřejmě otroky oni nepočítali, otroci se nepočítali jako lidi, ale prostě ten jednotlivec, řekněme nějaký řemeslník, který jako nebyl samozřejmě aristokratem, ale už byl dost jako dobře situovaný na to, aby mohl o něčem rozhodovat, tak ten teda investoval. No jo, jenže najednou teda jako se vyhrálo, bylo po válce a co teď, jo? Ono je to vlastně dost častý jev. Skončí válka, nepřítel, když je venku, to je vždycky dost jednoduchý, že jo? Soused třeba idiot, jo? To je svým způsobem velmi jako šťastná konstelace, protože pak si nemusíme všímat vlastních problémů, jo? Řešíme to se sousedem. No a teď si představte, že najednou se sousedem je to v pohodě, jo? Pak by člověk mohl si všimnout, že má problémy doma. Což se stalo i v tom Řecku. A teď najednou ty lidi, kteří vlastně tímhle způsobem poměrně velmi aktivně se podíleli na té společné situaci, tak oni najednou říkají, ale my bychom rádi měli podíl na tom rozhodování o těch věcech.
proč mají rozhodovat jenom nějaký lidi, kteří jsou teda, dejme tomu, ano, od Boha to mají daný, to je vlastně ta aristokracie daná rodem, tedy bráno daná Bohem, o tom se jako do té doby, jak říkám, nepřemýšlelo, a najednou jsou tady ty spodnější vrstvy, dneska bychom možná trochu řekli střední třída. Jo, nějaká taková střední třída. Najednou střední třída, jak by do toho ráda jako mluvila. Tím vzniká ten fenomén určitýho typu emancipace těch jako středních a nižších vrstev. A samozřejmě, že naráží na ohromné předsudky. A vlastně, když jsem uvažoval o tom, co bychom mohli dneska jako vzít jako to hlavní téma, já jsem se vlastně na toho měl jsem dokonce vyšel jeden normálně volný celý volný den. A ponořil jsem se do Patočky a tam jsem prostě koukal teda, co on tam o tom všechno píše. A potrhl jsem si tam, že jsem měl teda ten den za ten vděčím tomuhle večeru, jo? Že normálně bych dělal něco jiného, třeba bych sekal dříví, ale prostě mohl jsem se ponořit do Patočky. A potrhl jsem si tam jednu větu a tu bych vlastně chtěl tady zdůraznit, protože se mně zdá, že je důležitá i dneska a že je důležitá vlastně vždycky. Vlastně fenomén Sokrates je fenomén jednotlivec, filozof, konfrontovaný s veřejným míněním, mohli bychom říct. Jo? To je asi to nejpodstatnější, jo? To je asi na tom to nejzajímavější. No a ten Patočka tam říká větu, nevím, jestli přesně jako vylovím, ale je asi v tomhle smyslu. Pohoršenost, pohoršení je vždy známkem vnitřní falše. A já bych ji podtrhnul. Protože psychologicky se mi zdá neuvěřitelně zajímavá a nesmírně inspirativní. Když se člověk pohoršuje, měl by se vždycky právě podívat do té své kuchyně, nebo do té ložnice, nebo do té koupelny, někam prostě. Nad čím se to vlastně pohoršuje? Jo? Ono je to totiž velmi jednoduchý. Když člověk jako zažívá pohoršení, tak zažívá zároveň i pocit jakýsi zvláštní moci, kterou mu dává ta síla davu. Jo, ta síla toho kolektivu, prostě, který je obvykle bráno historicky vlastně spící, je to nějaký prostě program, který říká zařaď se prostě do toho stáda, do toho davu. A když se tam, čím líp se tam zařadíš, tak tím větší je tvoje moc. Samozřejmě nebudeš o ničem rozhodovat, ale svým způsobem můžeš si udržovat iluzi, že rozhoduješ o leccems. Takže to pohoršení je známkou vnitřní falše. To bych dal s vykřičníkem. Jo? Možná se k tomu ještě budeme jako v takových referenech nějak vracet. Takže teď tady vlastně vzniká situace, ve které střední a nižší třídy chtějí se podílet na moci, ale zároveň obecné mínění, tradiční, říká, že k vládě je člověk povolán Bohem, a tedy rodem. Oni tomu říkali arete, jo? Bylo to něco jako ctnost. Ale na rozdíl od Číny třeba, nebo od starého Egypta, kde se to hledalo, řekněme v tom vnitřním nějakým kutání, v nějaký ty vnitřní alchymii, tady je to daný. Narodil ses jako aristokrat, tak máš arete prostě. Jo? A to disponuješ tím, můžeš být idiot, ale máš to. Jo? A to se jako nespochybňuje. Tohle se vlastně nijak nespochybňuje. A teď najednou o tu vládu jako usilují lidi, kteří tu areté nemají. A vzniká samozřejmě otázka. Mohou jí dosáhnout? Mohou disponovat něčím, čím může disponovat vlastně jenom aristokrat? V tom Řecku to vyřešili poměrně dost, řekněme, jako já si myslím, že způsobem, který je minimálně inspirativní. Za A, ty nejvyšší funkce se nevolilo sem, ale mnoho jiných úřadů, které nebyly tak podstatný, ale taky byly potřebný, se volili losem. Jo, já si dokonce myslím, že kdyby se to zavedlo dneska, se, jako vůbec nic by se nezměnilo, myslím, jako k lepšímu, jo, a k horšímu už vůbec ne. Zůstalo by to tak, jak to je, jako lidi si chovají iluzi toho, že chodí k těm volbám, něco tam jako volej. Já bych osobně navrhnul kolo štěstí a to by se s tím zatočilo a takhle to jako je to tady to, padlo to tady na to. Jo, přesně jak to dělali Řekové, prostě chlapík si to vylosoval na rok nebo na dva. Měli tam dokonce ještě jedno zajímavou instituci, že ten člověk, který ten rok nebo dva zaujímal teda určitý rozhodující
určitý rozhodující post, tak ještě tu stejnou dobu, po kterou to zaujímal, byl zodpovědný zpětně. Velice zajímavý. Jak říkám, mohli bychom se hodně inspirovat. Pravděpodobně ta pokleslost ještě nebyla až na této úrovni. Jo? Ono to bylo potřeba taky pár ještě tisíc let, že jo? Aby jsme se dostali tam dneska. Tenkrát ještě jako vlastně se nad tím pohoršoval jenom Platón jako a jemu podobný lidi, kteří hovořili o tom, že skutečně jako nemůže být nic horšího, než jako vláda většiny. Jo? Že to je absolutní katastrofa a že všechny hodnoty, které do té doby jsme vlastně jako měli, tak půjdou vniveč, jo? Budou vlastně devalvovaný, což myslím, že v tomhle smyslu asi to trfil poměrně dost přesně. Potíž nastala právě na úrovni filozofie. Možná, že bych tady asi měl zdůraznit jednu věc. Sokrates často bývá dáván do jednoho pytle se sofisty. A je to taková jako otázka, na kterou se samozřejmě mnoho lidí zamýšlí a ptá se, jako jestli to tak teda bylo nebo nebylo. Fakt je ten, že sofisti se objevují jako poprvé, řekněme, placení učitelé, to do té doby vůbec neexistovalo. Jako, jestliže někdo se zabýval filozofií, tak prostě to byla nadstavba. Jo, to byla nastava, žádný, jako, že by se tím živil. Takže sofisté byli, jakoby, žádný z nich moc nepocházel z Atén. Většinou přicházeli od někud. No a za to svoji práci prostě brali honorář. O tom panovala obecná domněnka mezi vyššími vrstvami, že to je pokleslost, ale zároveň synové těch vyšších vrstev si moc rádi jako poslechli ty sofisty. Jo, a klidně za to rádi i zaplatili. Neměli s tím jako zase takový velký problém. Jenom se to tak jako bralo na té nejvyšší úrovně, že tohle to jako nemůže přinést nic dobrýho. A v zásadě bychom mohli říct, kdybychom definovali co to je ten sofismus. Že jo, jednoduchá věta, určitě ji znáte. Člověk je mírou všech věcí. Jestliže do té doby člověk nemohl být mírou prakticky ničeho. Já miluju jeden příběh z mytologie řecký. Na řecký mytologii je zajímavý, že tam právě už to je vidět, jo? Že vlastně ti bohové nejsou už, že i na bohy už je pohlíženo kriticky. Jo? V tom je to Řecko vlastně nesmírně zajímavý. Ale v té staré mytologii homerského typu je příběh o tom, jak nějaká žena měla vlastně velmi dobrý nějaký službu, prokázala Diovi a ten jí řekl, že je překvapen, že vůbec jako lidská bytost je schopná nějaký morální kvality, to, že jako vůbec jako nikdo by s tím jako nepočítal, že něco takového by bylo možné. A jestli teda ona chce, takže jí dá něco, co by chtěla, o co by stála. A ona řekla, jo, já bych moc toužila, aby moje dvě malé děti nepoznali utrpení. Zeus řekl, to ti velice rád splním a děti okamžitě zemřeli. To je, řekl bych, jako typický příklad toho, jak vypadala tenhle typ té mytologie. Sofista už přichází právě s tou další myšlenkou, můžeme na tom vidět, jak ta emancipace vlastně postupuje, že mírou všech věcí teda není ten Bůh, jo, nebo to božství, nebo tyhle ty dané věci, ale je to člověk. On vlastně jakoby poměřuje. Dokonce oni, že jo, tady jsme se bavili, jestli jste tady někteří z vás byli o Schopenhauerovi a o jeho právě dialektice eistické, která s tím hodně souvisí, kdy se říká, pravdu, na pravdu vlastně můžete rezignovat. Protože pravdu jako takovou stejně nikdy nepoznáte. To vlastně jako nejde. Jestliže pravda je hluboko ve studni, no tak si my můžeme určit, co pro nás je ta pravda. Jo? V tom je to samozřejmě velmi zajímavý, ale dostáváme se na úroveň relativismu a nějaký ty dialektiky. Takže vlastně to je to, když se o někom řekne, že je sofista, tak se tím myslí, že si s tou objektivně danou skutečností, o který minulej týden zjistili, že neexistuje, nevím, kde to zjistili, asi v nějaký laboratoři, změřili to. Já mám rád, že Jarda Duše vždycky přináší ty největší novinky. A fakt přišel a řekl, že už to mají změřený. Objektivní realita prostě neexistuje. Každý si ji tvoří úplně sám. A jestli někde existuje nějaká objektivní realita, tak o ní nevíme nic. Jo? V podstatě je to jako poměrně by se dalo říct jako voda na ten vítr, na ty perutě toho sofismu. Takže v tomhle
je vlastně často, a já si myslím, že neprávem, Sokrates strkaný do jednoho pytle s těma sofistama. Doporučuju, to, dneska na to nebudeme mít vůbec čas, ale doporučuju, kdyby vás zajímalo, jaký je postoj reálný Sokrata těm sofistům, tak si přečtěte dialog Protagoras, tam je to nádherně popsaný. Jo. V podstatě ho tam docela slušně jako rozmetá. Jo. Tak jako to udělal asi prakticky s každým. No. Teda ne úplně s každým, ale s každým, kdo jako se mu dostal do cesty. No, když jste mu uhnuli včas, tak jste mohli se vyhnout. Jako. Ale kde začíná ten příběh? Protože on je taky mytologický. A vlastně tenhle ten příběh je nejlíp znázorněný v té obraně Sokratově. A možná ho tady jenom připomeneme, mně se zdá, že je velmi zajímavý a výmluvný, že totiž jakýsi řecký občan v Delfách položil otázku, zda skutečně je to tak, jak se to jemu zdá, že Sokrates je ten nejmoudřejší člověk vůbec. Dobrý večer. Omlouvám se za pozdní příklad. Přišel jste právě včas. Tak to je skvělé. Já myslím, v nejvyšší možnou chvíli. Tak a ta odpověď byla zajímavá. Delfská Pythie, respektive Apollon, skrze tuto Pythii řekl, ano, je to tak. Skutečně v Athénách není moudřejší člověk, než je Sokrates. Tenhle ten byl nadšený, hnedka to Sokratovi prostě jako vyzvonil. No a teď Sokrates jako měl problém, že jo? Poněvadž skutečně disponoval nějakým typem moudrosti, že takovýhle superlativy k tomu ani moc jako nepatří, vlastně se k tomu nehodí, že jo? No, tak se rozhodl a v tom je ta emancipace zajímavá, že prokáže, že se teda Apollon zmýlil. A začal hledat člověka, který je moudřejší než on. A tím vlastně začíná ten jeho příběh, jo? To on vysvětluje potom na tom soudu, jako kde mu teda mají za zlý nějaký takový věci. A říká, že vlastně se všemi, se kterými hovořil, a hovořil s nimi důkladně, důsledně, poměrně hodně systematicky, vlastně zjišťuje, že ne, že by mezi Sokratem a těmi lidmi byl nějaký zvláštní rozdíl. Nabývá dojmu, že v podstatě jsou hloupí všichni stejně. Ten rozdíl je snad jenom v tom, že ti lidé, ti partneři v té debatě, právě jakoby nechápali, že to nechápou. Oni se domnívali, že věci chápou. A proto i některé svoje teze jako byli ochotní tvrdit poměrně jako vehementně. No a ten Sokrates vždycky je nějakým způsobem usvědčil z toho, že vlastně nevědí, co říkají, že nevědí, co dělají. To je ten druhý vykřičník. Je to dost podstatná otázka, jestli člověk ví, co dělá, anebo to neví. No a ten Sokrates říkal, já samozřejmě nevím, co dělám. Nejsem si jist, že vím, co dělám. Z určitého pohledu určitě jsem jako stejně slepý, jako všichni ostatní. Ale na rozdíl od nich jsem si toho vědom. A skláním se před touto skutečností, proto vlastně, že jo, ta jeho nejslavnější věta říká, já to vím, že nevím nic. Já to vím. Zatím tomu se říká vlastně, že jo, určitý typ pozitivního nevědění. Já vím, že nevím nic. Jo. Zatímco u těch ostatních by se mohlo jednat o negativní vědění, přesvědčenost o vlastní kompetenci a poměrně jako ne úplně komplikovaným způsobem průkazná nekompetentnost. Ale samozřejmě, já nevím, jestli jste to někdy zažili, a pokud teda ne, tak vám doporučuji, ani to nedělejte. Když jako usvědčíte někoho z jeho nekompetentnosti, a ještě je to třeba způsobem, jak to bývalo v tom Řecku, na té veřejnosti, poněvadž ten Sokrates se pohyboval po tom tržišti, že jo, a tyhle ty debaty tam vedly poměrně jako veřejně. A někde jsem se dočet, mám dojem, že u Junga, že když Sokrates někoho vyvrátil, tedy vyvrátil to, co ten člověk řekl, tak ten člověk byl kompletně vyvrácený z kořenů, jo? Protože my tomu dneska už nerozumíme, jo? Protože někdo třeba řekne, no tak jsem řekl tohle, jak jsem mohl říct něco jiného, ne, klidně.
protože my máme dojem, že ta huba jako je takovej jako horní anální otvor. A v podstatě je možno skrz tento otvor pustit cokoliv, protože ta huba to jako může vlastně udělat, jo, když jí k tomu jako pomůžeme. Je to možné pozorovat, řekněme, jako 24 hodin denně, téměř na všech momentech, na všech tržištích tohoto světa. Jo? Můžeme říkat, co chceme, protože prostě to můžeme říct. Ten antický člověk tohle ještě takhle neměl. To je důležitý zdůraznit. On když něco říkal, on na tom byl ještě tak trochu indiánsky, vlastně, nebo tak jako to malý dítě. Malý dítě nemůže říct něco, co si nemyslí. To nejde. Jo? Je příliš celistvý, je příliš homogenní a nemůže jako říct něco, co si nemyslí. Jo. Teďka nedávno jsme měli výborný rozhovor, právě byl tam nějaký tatínek a ten měl sebou dítě a říká tomu dítěti něco, o něčem jsme mluvili a on říká tomu dítěti, říká, co ty si o tom myslíš? A dítě řekl nic. Protože takhle to bylo, jo. Samozřejmě už bylo v té fázi, že když tatínek na něj udeřil a řekl, počkej, fakt opravdu nic si o tom nemyslíš. No, hezký. To už to začíná. Ale ten antický člověk, on nemohl říct něco, co nebyl, nejenom co si nemyslel, něco, čím nebyl. A proto, když teda byl vyvrácen v tomhletom smyslu, tak byl vlastně, řekněme, skutečně jako skoro nihilovaný, anihilovaný, jako v tom smyslu společenským. Jo. Takže není divu, že lidé po těchto konfrontacích odcházeli, když to řeknu hodně jemně, tak frustrováni. A když to řeknu hodně tvrdě, tak poměrně dost jako nakvašeně. A samozřejmě, kdo za to jako může? Jo, tady ten nějaký divný chlapík, který prostě chodí jako po tržišti bosej, je o něm známo, aspoň v tom smyslu, pokud vůbec je to prokazatelný, že právě nepůsobil moc anticky. Byl prý takový hodně jako divný, trošku jako obklouslý ty bosí nohy, chodil hodně jako neúplně upraveně, skoro by se řeklo poměrně ledabile. A do toho tam jako, říká se, že měl takový vykulený buličí oči a působil celkově jako skoro nepatřičně, jo, jako v tom antickým uměřeném světě. A teď ještě do toho vykládá takovýhle věci, jo, který přinejmenším nejsou teda populární a budějí prudký odpor. Takže to je jedna rovina, ze které je dobrý se na Sokrata podívat, na ten fenomén. Jo. A já bych chtěl říct ještě tady, že bych chtěl nabízet spíš ten psychologický úhel pohledu. Že já jsem, když jsem učil teda na té škole, tak jsem se tomu Sokratovi fakt věnoval poměrně dost. A stalo se mi taková věc, která se vám taky může stát, když se něčím fakt zabýváte do hloubky a hodně jako celistvě, že vám odpoví nevědomí. Například v podobě snu, dokonce za mnou přišel tenkrát jeden student, já jsem jim hodně jsem se zdržoval právě antický mytologie, protože v něčem velmi, velmi zajímavá. A za mnou přišel na jednou student a říkal, představte si, co se mi zdálo. Já jsem byl někde na Olympu. Byl tam Zeus. A ukazoval mi, jak to chodí na Olympu. A takhle mu to jako ukazoval a ten snící, jo, řekl, já vím, nám o tom vykládá náš profesor. A Zeus prý řekl, říká vám to dobře. A viděl jsem na něm, že od té chvíle to bere trochu vážně. Ty kurzy. A mně se teda zdálo něco takového, jakoby, co asi s tím taky nějak souviselo. A tak se nezlobte, že vám ten sen trošku přiblížím, protože mně se zdal vlastně klíčový. I pro ten další zájem o to, co je to ten Sokrates. Kde tady jste? Já myslím, že jste na odchodu. No, tak to člověk nikdy neví, že jo? No a v tom snu to vypadalo takhle. Já jsem lezl, to byl sen svým způsobem, jako kdyby tam bylo jenom tohle, tak vůbec není proč o tom mluvit, jo? Byla to kolmá černá stěna, nějaká skála, a já jsem lezl po té skále, nahoru, kolmo. V podstatě to bylo 98% celého toho snu. Byla to poměrně namáhavá práce.
A tak jsem si, no tak teď jako furt jsem les nahoru. A pak jsem vylez někam, kde už to bylo nahoře, byla tam taková plošinka, nebyla veliká, mohla mít metra a půl, dva metry jako na šířku, taková plošina. A uprostřed té plošiny jsem viděl takový důlek, jako kdyby vykotlaný. A v tom důlku byla nějaká věc. A já jsem si říkal, kde? Tam je nějaký tajemství. Tak jsem takhle jako k tomu, bylo to takový, trošku to připomínalo, jako když vytáhnete ježka z té klece vény. Jako to si říkám, to rozšroubuju a tam vevnitř něco bude, jako to, tam se něco dozvím. Tak tam jsem to rozšrouboval a tam bylo jenom, tam nebylo nic prostě. Nebylo. Vůbec nic. Ale najednou byl střih a já jsem byl vysoko nad tímhletím, na tou plošinou, viděl jsem z toho, z té vejšky, že to je socha Sokratova. Z ohromný černý prostě skály, takhle pocuť jakoby byl v zemi a vykukoval tohleto. A to byla jako, to byla jeho taková jako bysta, by se řeklo. To jsem takhle viděl ze zor a najednou jsme spolu teda jako hovořili. Já jsem, když jsem o tom snu pak uvažoval, tak jsem si říkal, že ten sen jasně ukazuje na to, že do jisté míry to můžeme brát jako individuálního člověka, ale do značné míry je to archetyp. Jo? Do značné míry to má rysy jakoby kolektivního nevědomí, toho vlastně, co tam promítá každý ten jednotlivec, jo? Co se taky na této úrovni samozřejmě týká. No a ten Sokrates mi řekl, bylo to zvláštní, protože já jsem žádnou otázku jako nepoložil, jo? Aspoň jsem si toho nebyl vědomý, ale on jako kdybych se na něco ptal, tak mi jako odpovídá a říká, základní tajemství téhle existence v těle spočívá v tom, že ta světelná duše přijímá omezení fyzickou hmotou. A toto omezení, to světlo, kterou ta duše v sobě si nese, tohle světlo, tak tím zhmotněním je to světlo zatemněné. No a člověk potom hledá tu cestu zase zpátky k tomu světlu. A je to úžasný dobrodružství, řekl. V tom je ten smysl, no. Pak jsem později, mnohem později jsem zjistil, že indiánská filozofie s tímhle jako běžně pracuje, jo. A bylo nesmírně zajímavé, že k tomu měl ještě pár jako poznámek, který dodal. Jedna byla. Je dost podstatný, kolik světla kdo propašuje tam z té druhé strany sem. Čím víc světla si jako propašuje, dostane skrz tu hranici, tím dřív se probudí. Jo? Tím dřív se vlastně jako probudí. A pak dodal. Já jsem se spotkal s jedním. A ten měl toho světla tolik, že já jsem ho ani neviděl. Já jsem viděl jenom to světlo. Já jsem ani neviděl, kdo to je. To já jsem vůbec netušil. A skončil jsem. Druhý den přišel ještě jednou. To už přišel on za mnou. A říkal mi, byla to jako, dost, bych řekl, jako didaktická lekce. Jo? Tam se hráli nějaký děti. A on říkal, vidíš ty děti, to je to podstatné. A nejpodstatnější, jak se k ním chováte. Taková je vaše budoucnost. Jako tudy vlastně to jde. A pak už se nikdy neobjevil, v žádném snu. Jo? To byl jeden den, druhý den a pak šel si už někam zase jinam. Někomu, kdo to pak i potřeboval. Nějaký ponaučení. A já se teda přiznám, že jsem potom o tom hodně jako uvažoval a vlastně postupem času, i když jsem toho Sokrata potom víc začal studovat, a jak říkám, zejména u toho patočky, jo, ono těch pramenů je hodně, ale fakt, jestli chcete pramen čistý a hluboký, Jan Patočka prostě, jo, máme ho tady, jako je to český jako chlapík, řekněme, že to je skutečně jako par excellence. A mě potom vlastně napadlo, že to musel být Platón, o kom mluvil. Jo? Že to nemohl být vlastně nikdo jiný. Protože ten Platón, když vlastně o tom potom začnete uvažovat a začnete to zkoumat, tak jako nemůžete si vůbec odmyslet jednoho od druhého. To vlastně vůbec nejde. Jo? Bez Platóna by Sokrates nebyl to, čím je. Protože když potom sledujete třeba jiný prameny, tak skutečně tam je to jako až úsměvný, protože u nějakého chlapíka se dočtete. A tehdy Sokrates řekl tu velkou moudrost, že maso by se nemělo jíst bez chleba.
Ono to jako není samozřejmě špatná moudrost, jo. Řeklo by se, to taková praktická věc. Ale vlastně nic víc už se u tohohle autora třeba nerozvíte, jo. Taky to byl, kam chodil na ty hodiny, taky rozmlouvali a učili se, ale prostě jako on si odnesl tohle, jo. Byl to sedlák, statkář. Možná potřeboval vysvětlit to i svým dětem, který chtěl jíst jenom maso, ale ne chleba. Ale chci teda zdůraznit, že většina autorů, kteří nějakým způsobem, a současníků, jo, kteří se nějak jako vyjadřují k tomu Sokratovi, tak ho vlastně redukuje. V podstatě ho redukuje. To znamená, že jediný, nebo jeden z mála, ale asi jako nejvýznamnější autor, který o Sokratovi mluví, a v podstatě, jak říkám, jeden bez druhého vlastně jako kdyby neexistovali, tak tam teprve můžeme si představit ten rozměr. A samozřejmě bychom taky měli říct jednu věc, která je k tomu velmi, velmi, velmi podstatná. Že občas se zdá, že zejména v té závěrečné fázi, jo, v té poslední Platónově, že tam už skoro mluví vlastně jenom ten Platón, pouze jako používá Sokrata jako tu figuru zástupnou. Jo. Já jsem, když jsem byl v jedné kapele, kde jsem už nemohl říct vůbec nic, co si myslím, protože to právě okamžitě vyvolávalo ohromný odpor, tak jsem se pak naučil takovou fintu, že jsem říkal mi jeden chlapík, že a žádný odpor nebyl. No, jak už to nebylo spojený s mojí osobou, tak to prostě jako nevadilo. Napadlo mě občas, že ten Platón to měl dost podobný. Jo? Sokrates se proto velmi, velmi hodil. A vlastně proto on rozvíjí tady tuhletu ideu. Jo? Vlastně ta pozdní tvorba, řekněme, že je vrchol vůbec, já jsem čet někde u Eliade, že u Eliadeho, že když studujete Platóna, tak to úplně stačí na to, abyste věděli o filozofii. Úplně všechno. Všechno ostatní jsou poměrně, řekněme, ne úplně šťastné poznámky pod čarou. To, co bylo potom. Stejně to vždycky najdete u Platóna a najdete to tam líp. Což myslím, že docela funguje. Takže možná bych zdůraznil ještě jednu věc, protože ta je psychologicky taky velmi významná. Ono totiž možná taky můžete zažívat ve svém vlastním životě. Člověk, který vstupuje do reality, vstupuje do života, tak dost často má určitý druh potenciálu. Ale ten potenciál je právě spící, nebo je takovej jakoby latentní. Jo? Jako kdyby nebyl vlastně aktivovaný. A velmi často ten, kdo tímhle způsobem se vlastně chce nechat inspirovat, tak potřebuje kontakt s někým, kdo je, řekněme, realizovaný. Jo, u koho tu realizaci vlastně vidí, u koho ji vnímá, jako něco evidentního, jako něco, co prostě je pro něj, nečte o tom jenom jako teoretický úvahy, jo, najednou tady vidí, aha, ono to jako jde, ono to jako možný je. A Patočka říká, že přesně tímhle tím fenomenem se pro toho Platona stal právě ten Sokrates. Jo, kdy on vlastně hledal, uvažoval, kudy by se vydal, asi víte, že Platon vlastně chtěl vlastně do politiky, to byl důvod, proč se začal zajímat o filozofii, respektive byl tam směřován svým rodem a svojí nějakou historií. No ale nikdy tam nevstoupil. Přesně z těch důvodů, že už se tam objevil tenhle ten prostě takový jako trotl podivnej, který jako místo toho, aby jako říkal to, co všichni jako ostatní říkají, tak říká, že jsou to úplný blbosti. A když se ho zeptali, a co teda říkáš ty, on řekne, já říkám nic, ale tohle jsou blbosti. To člověkem může otřást. Pokud to opravdu vnímá, jo? Pokud skutečně vnímá něco jako něco podstatného pro něj, pro jeho cestu. Dobrý den, dobrý večer. Jdeme určitě do tématu, že? Víte, že zrovna úplně ne? Aspoň tu souvislost teďka ještě nevidím. Ale ona přijde. Ale ona už tady je, přišla s vámi samozřejmě. Takže svým způsobem, a to bych chtěl vlastně zdůraznit, a v tom si myslím, že Platón je hodně podobný právě Laocemu. Existují vždycky dvě cesty, které můžete pozorovat téměř za všech okolností. V Číně tam je krásně vidět. V Číně je konfucianismus a taoismus.
Řekněme, že tam je Konfucius a Lao Tse. Jsou to radikálně odlišné přístupy, kterými tito lidé disponují. Konfucius říká, něco se vám nelíbí, tak to pojďte reformovat. Jo? Zdá se vám něco v nepořádku, pojďte, vstoupíme do toho a nějak to zlepšíme. Budeme o tom mluvit, budeme to reformovat a ono to bude lepší. Řeklo by se, že tenhle ten přístup je vlastně většinový. V podstatě je většinový. A nemůže mu člověk mít za zlý skoro nic, až na to, co jsem někde čet skvěle vyjádřeno u Junga, že tenhle ten typ myšlení vždycky narazí na to, že určitá opatření, která společnost vytváří, jsou nefunkční. Ale místo toho, aby ta opatření opustil, tak vymýšlí lepší opatření. Jo? A zdá se mu, že tohle by teda konečně mohlo zafungovat. A jenom je mu jako divný, možná si tu otázku nikdy naštěstí pro sebe nepoloží, proč to zase nefunguje. Asi jsme ještě nevymysleli to skutečně to správné opatření. Jo? Tak to je tenhle ten typ té energie, kterou v té Číně reprezentuje Konfucius. A vedle něj stojí Lao Tse. Lao Tse je člověk, který nic jako nereformuje. A v podstatě bychom mohli říct, že s ničím ani nijak zvlášť jako nekoresponduje. Jo? V tom je hodně podobný právě tomu Platonovi, jak se pokusím ukázat. Já miluju historku, kde se říká, že Konfucius a Lao Tse se údajně jednou setkali. Tyhle historky většinou nejsou asi historicky pravdivé, ale ukazují na určitý vnitřní imanentní rys, který těm filozofům je vlastní. Jo? A tam se většinou ukáže, jako kde se míjí nebo kde je ten střed. Vypráví se tedy, že Konfucius navštívil Lao Tse a říká mu: Lao Tse, rád bych se s tebou poradil o některých technických detailech u určitých obřadů. Jo, samozřejmě promluvil si o tom. Konfucius se nechal ponaučit. Byla to čistě technická debata. Potom Konfucius odchází a říká: Češi si prý taky ty nejpodstatnější věci říkají ve dveřích. Jo? Konfucius nebyl výjimka. Ve dveřích se zastavil a říká: Lao Tse, mám jednu osobní otázku. Mohl by si říct něco přímo jako mě? A Lao Tse řekl: Ano, odlož falešnou pýchu a svoji nadutost a budeš šťastný. Naschledanou. Ten odešel za svými žáky a řekl jim: V podstatě ve vesmíru chápu už skoro všechno. Proč některé ryby žijí ve sladké vodě a proč jiné ryby žijí ve vodě slané, chápu, proč někteří zvířata loví ze vzduchu a proč jiná zvířata loví zase ze země a proč některá zvířata jsou rychlá a jiná jsou zase pomalá. To všechno chápu. Dokonce chápu už i, proč po jaru přichází léto a potom zase podzim a zase zima. To všechno už jsem vlastně pochopil a porozuměl jsem tomu. Jediná věc, kterou jsem ještě nepochopil, říká Konfucius, drak. Ta lehkost, s jakou se pohybuje mezi nebem a zemí, to je mi naprostou záhadou. To opravdu nechápu. Oni na něj koukali, proč jim to jako říká? A on řekl: A dneska jsem se setkal s drakem. Takováhle historka se vypráví. A mám dojem, že na ní můžeme vidět vlastně nesmírně zajímavě jako ukázáno, vlastně demonstrováno, manifestováno, proč ten většinový úhel pohledu, nebo proč ta většinová cesta, kterou reprezentuje ten Konfucius, je sice úplně v pořádku, nemůžeme jí úplně principiálně nic vyknout a ovládá víceméně 98% naší reality, ale přesto jsou pro nás největší výzvou takový lidi jako ten Lao Tse, který řeknou, že jeho příběh začíná tím, když říká zase jednou: Temné síly jsou na vzestupu, to myslím, že můžete říct kdykoliv a nikdy se nemýlíte. A tak já jako úředník královský se zavazuju svoje opánky a vyrážím směr pryč, jako zastavený někde na hranicích celníkem, který mu řekne: Nepustím tě dál, dokud nedáš počet ze svý moudrosti. Jo? Proto vlastně vznikl ten Tao Te Ching, aspoň tak se to vypráví. A mě fascinuje na Lao Tse, že odešel, když toto jako dal tu sumu té své moudrosti, tak ho celník propustil, odešel s kulinou mezi světy, doprovázen tanečnicí. Jo? Je to
pro mě jeden snad jediný obraz tohohle toho mana, týhletý mana bytosti, tohohle toho archetypu bytostního já, kde mužská a ženská energie jsou vlastně v nějaký harmonii. No, moc to nenajdete. Jako, když Budhovi řekli, jestli by mohly taky ženy být buddhistky, tak řekl ano, ale potom pravda, která měla trvat 2000 let, bude o 1000 let zkrácená. Platnost, jako. Co se dá dělat, že? Nezdá se, že by úplně jako ženy byly vysoko, že by měly vysoký rating, jako u Budhy. A takhle to poznáváme leckde, jo? Leckde je vidět, že je tam vždycky nějaký takový vnitřní rozpor, který samozřejmě ukazuje na rozpor těch společností. Jo? A rozpor toho předsudku právě, o kterém se dneska zmiňujeme. Platón je z mýho pohledu analogií Laoceho, protože byl, jak říkám, rodem a jakousi tradicí určen k tomu, aby vládl, aby se ujal nějakého úřadu vysokého vládního, jenže, jak říkám, potkal tady nějakého takového týpka, ještě byl svědkem soudního procesu, ve kterém Sokrata odsoudili k smrti a vlastně to v něm probudilo úplně jiný dojmy, který do té doby možná neznal. Řekl si, tak není to divný? Jediný chlap, o kterém můžu říct, že vypadá, že ví, co dělá. A prostě jako tady přichází soud. Na tom soudě jsou ty lidi, se kterýma on se zná. To nejsou žádný, jako v Řecku se soudilo tak, že to byly jako ty občani. No, ty občani tam seděli. Ty to sledovali, jako porota v Americe má, nevím, kolik je, 10 nebo kolik jich tam sedí, tady jich byly stovky. Jo. Sedí tam publikum a oni rozhodnou, vinen, nevinen. Velmi zajímavý a toho se účastnil, tohle on vlastně zažil, toho byl svědkem. O tom píše tu obhajobu, jo, Sokratovu. To je první vlastně větší dílo, že, který napsal. A teď jako tohle zažije, zároveň vidí chlapíka, který se z toho nějak moc jako nepodělal. To si potom přiblížíme pár detailů, který si myslím, že psychologicky jsou velmi zajímavý. A tohle všechno uviděl, tohle všechno zažil a přesně položil si tuto otázku. Mám do toho vstupovat a nějak to jako podílet se na nějaký reformě, když oni jenom tady, tam, oni v podstatě ty lidi zažili 3x, 4x změnu vlády úplně jako totální vlastně. Jo, to mohli bychom třeba jít do konkrétních příkladů, ale zažili prostě mnoho různých modelů, včetně nějaký tyranie, jo, a vlastně ten, kdo zabil Sokrata, to byla vlastně jako rekonstrukce právě té demokracie, jo. Zdálo se, že Atény se vyhrabali z těch nejhorších jakoby zoufalství a temno, překonali vlastně všechny krize, které tam byly, najednou se vládne jako mírněji, a to je přesně ta doba, kdy Sokrates je povolaný k tomu soudu. Na něj vlastně dej tu žalobu, jo? Ještě takovou jako prapodivrou. Že jo? Takže tohle všechno on uviděl a možná, že dospěl k té nejmoudřejší věci, která zároveň vyžaduje tu největší odvahu, že si řekl, já se nebudu zdržovat nějakýma předsudkama, nebudu se zdržovat nějakýma možnostma. To všechno jsou věci, které rozbíjejí koncentrovanost. Jak se člověk má dostat k sobě, když věnuje pozornost řekněme, druhořadým faktům. Jo? Jak chcete získat harmonii, když si večer koukáte se na zprávy? Jako? Až uslyšíte pana prezidenta, jak něco říká a opravdu to ve vás vyvolá srdečný, pobavený jako kyslík a řeknete si, jo, to je prostě paráda, prostě, jo? Skutečně jako humor nejvyššího typu, jo? To už se baví bohové. Takhle, jo. Na tomuhle už se smějou bohové. Jako. A zjistíte, že jste svobodní lidi, jako, jo, ale zároveň máte se svým časem jistě mnohem zajímavější plány, takže proč byste se tím zdržovali? Takže ten Platón to udělal přesně takhle. Mě u něj vždycky nejvíc fascinuje ta myšlenka té akademie. Toho, že tady je akademická půda. Marně jsem se to snažil vysvětlit studentům. Já jsem jim říkal, tady je akademická půda. Tady můžete říct, co chcete. Nepostižitelně, jo. To víte, že jo, no. Vylákáš ze mě něco a pak si na mě zasedneš, jako. To víš, že jo, jako. Na to ti tak skočím.
Ta myšlenka té akademické půdy je samozřejmě nesmírně zajímavá, protože právě umožňuje určitý poodstoupení od téhletý běžný, trošku jako nanicovatý reality a skutečného zkoumání, skutečného jako ponoru do něčeho, jak říkám. Jo, bez toho by vlastně nevznikla tahle ohromující masa fascinující tvorby, za kterou je jako stojí ten Platón, jo, kde by bez Sokrata vlastně neexistoval. Možná, že když se k tomu ještě dostaneme, to musím říct, že mě na tom připadá jako velmi zajímavý, je samozřejmě fenomén toho soudu, že jo. Jak už jsem tady řekl, Sokrates zřejmě vytáčel ty lidi, jako kde se objevil. Bohužel, už jsem se s ním taky párkrát setkal, že ty lidi řeknou, no víš, jako s tebou se mluvit nedá, protože jako já sice s tebou v něčem nesouhlasím, ale jako ty mě to vždycky vyvrátíš. Jako. Takže já s tebou radši mluvit nebudu. Jo? Můj kolega z divadla mi řekl, terapeuti to jsou, měli jsme výborný rozhovor, byli jsme na tenise, šli jsme hrát tenis, přišel náhradník, protože jeden náš kolega nemohl, a on se jako nějak omlouval a říkal, kuci, já nejsem moc jako rozehraný. Já jsem mu říkal, když hraješ úplně skvěle. A on, ty jsi takový laskavej. A ten druhý kolega říká, no, to víš, terapeuti, ty jsou samozřejmě laskavost sama. A já jsem si říkal, a já tě na tuhle hru nepřistoupím, tak říkám, to víš, hele, z laskavostí terapeuticky ne vždycky člověk vystačí. Jo? Někdy musí laskavost odložit stranou, jako, pokud terapie má být účinná. A tenhle ten kolega říká, myslel jsem to samozřejmě ironicky, neznám větší svině, než jsou terapeuti. Já se mu nedivím, jo? Já se mu nedivím. Člověk by tam nechodil, že jo, kdyby nemusel, kdyby ho k tomu nedonutila jeho vlastní bída jako vnitřní, tak určitě k terapeutovi nepůjde. Že jo? Takže v tomhletom smyslu si můžeme představit pozici toho bláznivého Sokrata. Jo? Já bych chtěl k němu říct ještě jednu věc, která mě fascinuje právě psychologicky. Četl jsem úvahu od pana Fischera, který je současník Patočkův, že vlastně to daimonion, který pro Sokrata je charakteristický a o kterém on mluví v tom smyslu, že mu vždycky sdělovalo, ale mělo jako negativní charakter. Jo, ono vlastně v případě, že neříkalo nic, tak se to bralo tak, že jako je to v pořádku, že ta cesta je otevřená. Ale když si usmyslel Sokrates nebo uvažoval o nějaké pitomosti nebo o něčem, co ještě není zralé, tak daimonion řekl ne. Tam cesta nevede. No, tenhle ten pan Fischer má zajímavou teorii, kdy říká, že v mládí byl Sokrates velmi vznětlivý, on sám údajně se k tomu někdy jako vyjadřuje, říká, že vlastně byl prchlivý, hněvivý a vzteklý, ale že rozumovou úvahou tohle překonal. To vykládejte psychologům, co rozumovou úvahou jako překonáte, jo? Ale tak možná v té době ty lidi na tom byli třeba líp. Takže to rozumovou úvahou překonal. A teda ten pan Fischer má takovou teorii, která se mi zdá zajímavá, že tím, jak to jakoby, jak tomu nedal ten volný průchod, jo, řekněme určitýmu typu temperamentu, a temperament je člověku daný, jo, moc s tím jako neudělá, takže se to jako dostalo do jiného kanálu a začalo to k němu chodit formou toho daimonia. To je jako jeho psychologické vysvětlení. Nemyslím si, že by muselo být úplně nutně jako nesmyslný. Jo? Zdá se mi, že něco na tom je. A mě u Sokrata hodně nadchla jedna věc, o který jsem četl z několika pramenů. On se účastnil snad dvou vojenských tažení. Mluvilo se o něm tak, že jako to byl poměrně dost jako odvážný a statečný chlapík, že to se neschovával někde v těch zadních řadách, že hodně jako právě kulel očima a křičel na to nepřítele. Říkal, často se nepřátelé dávali na útěk, jenom když ho viděli. Jo. Někdo se k tomu vyjadřuje tak, že bej takovejch víc, tak určitě Řecko tu válku jako zkrátilo. Ale mě tam zaujala jiná věc. Vypráví se o ní jako o skutečné události, taky bude pravděpodobně anekdotického charakteru. Ale mluví se o tom, že Sokrates jednoho dne na tom tažení sešel umýt k řece, když napadla nějaká myšlenka. Když vás napadne myšlenka, je to opravdu někdy jako nepříjemný, jo? Zvlášť když je ta myšlenka silná. Když se ptali Einsteina, jestli si pamatuje svoje myšlenky, tak řekl, jo, ty dvě, co mám za život, ty si pamatuju dobře, to si nemusím zapisovat.
možná to byla jedna z nich u toho Sokrata. No, takováhle jako napadení opravdu jako silnou, nepříjemnou myšlenkou. Říkají o Sokratovi, že on jako se zastavil nějak na půli té cesty, že zůstal někde stát v té vodě, přestal si úplně hejbat, v podstatě by se tomu dalo říct nějaký katatonický stav, ale ne jako pět minut, ani hodinu, ale ani dvě, ani tři, jo. Prostě celý ten den tam takhle stál, bez pohybu, nevyrušitelný, naprosto nevyrušitelný. Dokonce jeho spolubojovníci už si potom tam dávali lehátka, pozorovali Sokrata, jak tam takhle stojí, nehybně. Údajně až do dalšího rána, kdy teda jako to celý promeditoval, poděkoval Bohům, uklonil se a jako by nic, pokračoval dál v nějaký svý jako běžný denní činnosti. Jako by se nic takového vůbec ani nestalo. To mně připadá fascinující jako rys určitýho typu koncentrovanosti, který, bez kterého vlastně není možný se dostat hlouběji. To prostě není možný. Kdyby člověk právě si řekl, no, já bych se teďka potřeboval promyslet, ale no, to jsou ty lidi, no, to je takový blbý, jo. Někde říká Jung, že nejhorší učitel, který je ten introvertní myslivý typ, jo, protože on o té látce přemýšlí, když ji předává. My jsme měli jakovýho profesora, jo, podobně. O něčem najednou se zamyslel, teď jako zmizel asi půl hodiny. Zazvonilo, on, ježišmarja, kde jsme to byli? Jo? To, ale prostě svým způsobem bez těchto ponorů, bez ohledu na cokoliv, se člověk vlastně k něčemu podstatnému dostat ani pořádně nemůže. Jo? Jsem o tom mluvil při jedné partnerské terapii a ta manželka právě říkala, no víte, ale co mám teda dělat ve chvíli, kdy ho to přepadne jako na záchodě? Jo? Stojí mezi dveřma na záchodě, nejde ani tam, ani zpátky. Několik hodin. Jsou takový lidi, jo. A rozhodně jsou psychologicky zajímaví. I ten Sokrates musel potom v určitém smyslu být jako neochvějný. Samozřejmě, když potom studujete ty dialogy, tak je tam ještě jedna věc, která na vás dýchne, až když ty dialogy čtete. On opravdu hodně často říká, já to nevím. Jo? Já vím teda, že to nevím. To jako vím. V tomto smyslu by to určitě bylo jakási jako permanentní relativizace, ale zrovna právě při mnoha těch dialozích vidíte, že tohle se týká jenom nějakého zásadního tvrzení, zatímco jsou momenty, kde tady to úplně odkládá a říká, přece to víme, tady to přece víme a tady to taky víme a tady to je přece jasný, jo? Protože ono by totiž pak nemohl říct nic. Kdyby to všechno mělo být relativizovaný. Je to moc zajímavý, doporučuji to ke studiu, protože tam pak vidíte, že to, co on relativizuje, jsou, řekněme, určitý kategorický soudy. Ale jinak, jako ten materiál, ze kterého ty úlohy jsou stavěný, ten nijak nerelativizuje, ten je přece jasný, že? To přece říkají to bohové. O tom budeme nějak jako přemýšlet. Takže pokusil jsem se načrtnout, jak ten Sokrates asi tak v té rodící se demokracii působil jako trn v oku. A možná ještě řeknu, abyste si to dovedli představit líp, tam se vystřídalo poměrně rychle několik vlád. Mám dojem, že Atény nejprve podlehly Spartě v peloponeských válkách. Ta Sparta se s těma Aténama nijak nemazala. Atény neměly moc dobrý, vůbec jako moc dobrou pověst. V podstatě byly takový kolos, takový mamut, který dost jako za A vysával to svoje okolí a za B ho i dost jako manipuloval a skutečně jako byl braný jako takový divný uzurpátor, jo, v tomhle smyslu. I tou velikostí, jo, který Atény vlastně získali, že měli rozhodující podíl na tom vítězství v těch perských válkách. Pochopitelně, že moc se to asi jako oni utrpěli asi největší ránu, když zemřel Perikles, o kterém možná víte, že byl jeden z nejlepších vlastně vladařů v těch Aténách. Tam bych řekl, že ta demokracie nabyla vrcholu, ale to bylo právě proto, že tam byl vladař, který skutečně byl jako persona, jo, byl to někdo, skutečně to byla duchovní síla, on bohužel podlehl moru, takže tam potom ho vystřídal Alkibiades, který byl snad jeho příbuznej, ale tam se ukázalo, že teda se trefilo to hodně vedle. Musím ještě říct, pro dokreslení toho veřejného mínění, že všichni tihle lidé, o kterých třeba můžeme se letmo zmínit, tvořili sokratovský kruh. Zároveň musím ještě poznamenat,
že bylo zvykem vždy při určitých typech úvahy a analýzy zdůraznit, že Sparta je ten vzor, jo, kde teda to funguje v pořádku. Jo, ono většinou takhle ty... My vidíme u těch sousedů, jak ty horší, tak ty lepší věci. Jo? Jako často to člověk nevidí u sebe, ale tam to jako vidí. Takže od Sparty bychom se všichni mohli učit. To patřilo i k Sokratovi. Jo? I on vlastně byl, v jistém smyslu bychom dneska řekli, spartofil. Takže samozřejmě, když potom se k té moci dostal Alcibiades, který úplně v pohodě se Spartou domluvil jako na určitý zradě Athén, a Sparta úplně v klidu prostě porazila vojenské Athény a vnutila jim svoji tyranii, no tak to byla ta změna jako veliká. Jo. Pak proti tomu, že byla nějaká kontrarevoluce, kdy nějaká vláda 30 zase jako svrhla ty Spartany a nastolili ještě horší tyranii, než která tam byla předtím. Jo. A musím jenom poznamenat, což se mně zdá dost jako podstatný, že všechny tyhle ty nastoupivší vlády se vždycky pokusili Sokrata kompromitovat. Vždycky se o to pokusili. To znamená, dostáváš za úkol, ty a ty a ty, dojedete pro tamtoho, který je ve vyhnanství, a přivezete ho k nám. Jo? Tamty se sebrali, dojeli pro něj a Sokrates na to vůbec nereagoval. Vůbec. Jo? I ta vláda 30, ta tyranie, pokusila se o něco velmi podobného. Vůbec na nic takového nereagoval, vlastně s nikým si v tomto smyslu nezadal, jo? Což se mi zdá docela dost podstatný. A teď najednou to všechno, tyhle ty divné prapodivné změny jsou vystřídané, jak říkám, harmoničtější politickou situací. A možná Patočka právě říká, co jim mohlo vadit na tom Sokratovi, jako, který mu bylo v tu dobu skoro 80 let, že to nebyl žádný jako jinoch. No asi to, že on byl jako živoucí kronika. On si to všechno pamatoval. A on věděl, že tady ten člověk udělal tohle a tam ten zase tohle. Jo, on to možná zbytečně nekomentoval, ale věděl to dobře. A zároveň nestál na žádné straně. To je velmi nepříjemný. Když mluvíte s člověkem, který je nestranej, jako za co ho chytnete? Jako? Jo, u nás v hospodě jsme vedli tuhletu debatu, tak mi říká ten náš hospodský, a ty řešná, co ty volíš? Já říkám, Laoce. A hned se otevřel zajímavý téma, jo. Dneska už o něm víle což, jako, myslím, kdo ví, jestli by ho taky nevolil. Ale možná by stálo za to zdůraznit ještě jednu věc, to je možná taková ta z mýho pohledu třetí podstatná psychologická věc, a ten Patočka jí říká velmi moudře. Říká, zkuste si představit, jak stojí masový člověk před filozofem, trapnost sama. A teď si zkuste představit, jak stojí filozof před tou masou. Je to úplně stejně trapný. Je to úplně stejně vlastně jako, v tomhletom smyslu jsou to spojený nádoby. Jo. Já jsem se to třeba uvědomil, u nám chodil jako chlapík, myslím, že měl období takový jako skinheadský a měl i k tomu odpovídající jako názorový aparát. A já jsem to vždycky tak jako v klidu poslouchal a pak, když se mi to zdálo, že už je to jako přehnaný, dokonce, že to tak jako bere, jako přece to takhle jako víme, ne? Že to takhle je, tak jsem jenom řekl, no to je teda úplná jako blbost, co teď říkáš, jo. Aha, my se máme rádi, jo, jako, takže on řekl, počkej, a v čem to je jako blbost? Takže následovala asi tříhodinová debata, která skončila tím, že on řekl, člověče, to mě nikdy nenapadlo se na to takhle jako podívat z tohoto pohledu. To budu muset zvážit. Nechtěl by si přijít k nám na nějaký meeting a vysvětlit nám to? Říkám, kolik vás tam tak bývá? Pak třeba 30 tisíc. No, to víš, že jo. Určitě, už tam běží. Protože to je přesně ten moment. Jo? Jakoby přece někdo, kdo zastává filozofické stanovisko, před 30 tisícima skinheadů nemůže být jako nic jiného než totální trapnost. Jako. Totální vlastně nonsense, který by nejlíp skončil tím, že po něm budou házet třeba jenom ty baseballky. Jo, jako. A myslím si, že kdybych měl říct, kdo z nich má pravdu, tak asi ty skinheadi, že jo, co tam vůbec pohledává tenhle člověk.
Jo, já jsem mu já jsem to ukončil, že jsem mu říkal, až mi přinesli 30 000 podpisů jako, a žádostí, že skutečně jako chtějí všichni odevřít oči a podívat se na věc jako laskavěji a otevřeněji, tak velmi rád přijdu s každým z ním, zvlášť problém. Takže tahle ta rovina, to všechno vlastně doufám, že si aspoň trochu dovedeme představit, že ta síla, která říká, pojďme postavit Sokrata před soud, vlastně je postavená na několika naprosto pochopitelných věcech. Nechce kejhat tak, jako kejháme my. To je vždycky nepříjemné. Ví na nás spoustu věcí, které bychom byli raději, kdyby jako se na ně zapomnělo. Za třetí, mládež k němu vzhlíží, to znamená, dává jim příklad. Ale je to ten příklad, který se nám líbí? Moc ne. A notabene, ještě jako mluví o nějakém daimoniu a vnímá ho jako božský. Jako hlas, boží hlas v sobě samotný. To jsou všechno dost dobrý důvody, nebo spíš bychom mohli raději říct záminky pro to, aby tento člověk byl teda pohnán před ten soud. Najdou takový jako nějaký tři, jeden je myslím řemeslník, nějaký básník, nějaký dramatik. Ty jako napíšou tu žalobu, ty se za to postaví, jo, ty tam teda vystoupí, jo, z toho davu a oni jako přednášejí tu žalobu. Žaloba je postavená, řekl bych, jako velmi, velmi dobře z praktického hlediska. Kazí mládež, zavádí nový bohy. Takže nezna boh. Za A nezna boh a za B kazí nám naší mládež. Ono moc trestu jiných nebylo ještě ta smrt. Jo? Zvlášť pokud mu to prokázali takovouhle hroznou věc. Mně se líbí, že v té obraně Sokratový ten Platón vlastně ono to má několik kroků, který, a tady možná trošku můžeme si jako dotknout se lehce té techniky, kterou ten Sokrates používal. Jo. Nejdřív si jako zavolá toho nejpitomnějšího z nich, myslím, že to je nějaký básník. On obecně jako o básnicích soudí jako velmi negativní věci. Myslím si, že opět v 98 případech ze 100 má plnou pravdu. A ty dva to jsou, to je prostě, to je něco jiného. Jo. To je poezie, ty nepíšou ty básničky. A říká mu, prosím tě, když takhle jako mluvíš o té mý vině, znáš ještě někoho jiného, kdo taky kazí mládež? A to on jako radši nic neříká, to už bylo jako jistější, jo? To všichni už věděli, že radši jako říct nic je vždycky jako mnohem jistější. Nakonec ho přece jenom přiměje k tomu, že Sokrates vlastně, že teda ten žalobce řekne, ty seš jediný, kdo tady kazí mládež. To jsou velmi jako diagnostické věty. Když mi moje dcera ve svých 20 letech řekla, ty seš jediný, s kým já mám tyhle problémy, tak jsem věděl, že už je připravená mít i s jinýma lidma. Nebo spíš si toho všimnout, jako, že má i s jinýma lidma. Takže ty seš teda jediný, kdo tady kazí mládež. Nikdo jiný fakt nekazí. Ne. Ve školách ne, ne, instituce ne, vůbec ne. Vláda ne. Sokrates jediný, kdo kazí mládež. To v samo o sobě stačí, že jo? Aby bylo zřejmé, že to je úplná blbost. Dál se o tom jako nebaví, to, jako kdyby vlastně to nechává být. A potom ještě říká, a prosím tě, řekni mi, když takhle člověk žije jako mezi lidma, je pro něj užitečnější, když z těch lidí dělá idioty, a nebo když jako jim pomáhá, aby byli trochu lepší. Myslím čistě jako prakticky. Z praktického hlediska. Opět není možný dojít k něčemu jinému, než že prostě to, co říká přece Rastaman, že jo? Jediný, co pro tebe můžu udělat, je, že na sobě budu pracovat. A další říká, ať jsou šťastní všechny bytosti, to jsou ty, že k tomu se lidstvo domeditovalo za x prostě set tisíc let svého vývoje, to budeme těžko zpochybňovat. Takže on tady říká, počkej, takže ty chceš říct, že když já kazím tu mládež,
že vlastně se chovám tak, že když je zkazím, že potom sám si na ně vlastně musím dávat pozor. Jsou zkažený, jako. Takže od nich můžu čekat jenom něco hnusného. Taky to zní tak jako zvláštně, že jo? Velice zvláštně. Opět nepokračuje, jo? Opět říká, vlastně jediný, co k tomu ještě řekne, ano, samozřejmě, možná, že to dělám, ale ne záměrně. A jemu mělo být prokázaný, že to dělá záměrně, jo? Jenom tak se dá říct, že to je trestný čin, že jo? Je možný, že jsem zkazil mnoho lidí, ale vůbec to nebyl můj úmysl. Naopak, často jsem chtěl věci zlepšit, pak jsem teprve zjistil, že se hodně zhoršili. Jo. Takhle jsem to nechtěl. Takhle jsem to určitě nechtěl. Takže tímhle končí to první kolo. Druhý kolo je podle mě ještě trochu zajímavější. Kdy vlastně vypráví ten příběh o těch delfách, o tom, jak se snažil to vyvrátit, jak se mu to teda nepodařilo. A pak říká, víte, ono ještě musím říct, tam to bylo tak, že vlastně každý ten jednotlivec házel ten svůj hlas, jo, vinen, nevinen, že on jim říká, možná, že mi tady chcete říct, protože ještě řeknu, co tam k tomu říká ten Patočka, protože to mi přišlo taky velmi silný. On říká, všimněte si na vztah mezi jednotlivcem a státem nebo výkonnou mocí. Pokud je tu zločinec, výkonná moc by měla mít dost síly na to, aby ho usvědčila, a aby provedla ten trest. Jo? Mělo by to takhle být. Svým způsobem je tím stigmatizovaný jako někdo, kdo přestoupil tu hranici. Jo? Ta společná síla by měla říct, přestoupil si hranici, tady ti to prokazujeme a takhle za to budeš potrestaný. Tím se věci vlastně uvádějí na pravou míru. Tady se zdá, že soud jako je trochu jako jiný vlastně. Že co je tu vlastně souzeno. Protože zdá se, že před tím letním jednotlivcem vlastně nakonec to vypadá. Ne, že on by někoho jako obžalovával, ale on se před tím prostě neskloní. A o tom je ta druhá řeč. On říká, víte co, přátelé, možná, že mi řeknete, ať si žije nějaký Sokrates, co nám je do něm, ale ať už nemluví do těch jako věcí. Podmíníte něčím, to moje osvobození. Rovnou vám tady říkám, že to nebudu dělat. To vám říkám radši dopředu, když už přemýšlíte o tom, jaký ortel vysknete, tak vám tady rovnou říkám, že takhle mě nezastavíte prostě. Jo. Radši mě teda zabijte. Jo? To bude lepší. Protože jestli to budete podmiňovat tady tím, pro mě jako já tady plním vůli boží, mě k tomu tady v podstatě ten Apollon jakoby vyzval a nezlobte se, pro mě jeho slovo má větší váhu než to vaše. Takhle asi vyznívá ta druhá řeč Sokratova. Musím říct, že to znamená, jo, že svým způsobem on se před tím předsudkem nesklání, řekne, ano, já vím, že to je předsudek, který mě tady soudí, ale stejně soudí sám sebe. Já jsem v tomhle vlastně jenom zástupná figura. Jako. Ty lidi si myslejí, že když se zbaví mě, že se zbaví prostě pravdy. No, pak je teda hlasování. Hlasování mě fascinuje. Jak říkám, těch lidí bylo stovky, myslím, že dokonce u toho Fischera jsem četl, že snad těch lidí bylo 600, jo. Já nejsem v tomhle odborník, takže... 540. Je to tak, že jo? Takže opravdu takovýhle počet, 540. 280 ho odsoudilo. Tak, kolik? 281. Tak, bylo to jako hodně těsně. Bylo to hodně těsně, což samo o sobě bych řekl, že mluví spíš pro ty lidi. I on sám se nad tím pozastavil. Řekl, to jste mě teda mile překvapili vlastně. V podstatě jako to, že jeden rozhodl pár hlasů. A ono v těch případech to Řecko mělo takovou moudrou instituci, když to bylo takový jako šul nul, tak o tom trestu rozhodoval sám ten obviněný. Měl si rozhodnout o tom, jaký bude ten trest. Jo. Mohlo to být vyhnanství, pokuta, jo. Něco takovýhleho. Nevím, kolik měl času na rozmyšlenou. Myslím si, že to měl rozmyšlený už předem. A řekl, že si navrhuje trest doživotní stravování v Pryténiu. Což byla taková věc. Nevím, jestli to máme nějakou obdobu. Pravděpodobně parlament by se tomu jako blížil. Je to jako, ten člověk má jídlo zadarmo,
Bylo to pro vysoký hodnostáře a pro vítěze olympijských her. V podstatě doživotní zadarmo stravování. To řek jako, to si teda navrhuji já jako ten trest. Mně to přijde fantastický, jo, protože prostě z toho je naprosto zjevný, že ten Sokrates se předtím nijakým způsobem nesklání. A jestli ty lidi potřeba něčím nasrat, tak tímhle se mu to určitě povedlo, jako, že pak už hlasování bylo daleko jednoznačnější. Třeba hlasovalo po druhý, tak to už jako celkem nebylo o čem se bavit. Patočka říká, že pak je tam ještě třetí řeč Sokratova, ve který se zmiňuje o tom, ano, ano, běžte, běžte, rychle, máte spoustu povinností, abyste stihli ty hry a všechny ty zábavy, které máte, jako, že se zřejmě hodně lidí jako zvedalo a odcházelo pryč. Sám Patočka říká, že pokud ty dvě řeči byly něčím skutečný a dejme tomu, že je Platón jako upravil, tak u té třetí je naprosto jasný, že ji Sokrates nikdy nepronesl. O tom je Patočka naprosto přesvědčený, říká, že toto ten Sokrates říkal tím mlčením. Že k tomu jako nebylo co dodat vlastně. Sám se zmínil jenom o tom, že za celou tu dobu celého toho procesu se Daimonion neozvalo ani jednou. To znamená, že on je, naopak, on jich využil k tomu, aby dokončil svoji práci. Jo? A tak jim říká, tak běžte, běžte si žít, já si jdu umřít prostě. Jo? Poslední věta může být opravdu spíš teda platonský model, kdy samozřejmě ti, kteří tam zůstávali, byli právě ti, kteří spíš mu byli nakloněni. Jo, tam ty si šli po svých. Pro ně to tím skončilo. Oni si jako mysleli teda, že to pro ně tím skončilo. A on vlastně říká, víte co, jediný, co bych ještě jako komentoval, samozřejmě nechávám tady jako nějaký, jako nějakou rodinu. Jo, ta tady teda zůstává a budu rád, pokud by jste jí mohli trochu pomoct občas. Jako. Páč, jako tady nebude nikdo, kdo by jako se o ně postaral. Tam říká Patočka, že on nabízí jakýsi druh smíření. Jo, jakýsi druh smíření s tím, s tou společností, jako, jo, že nestojí jako proti. Naopak, on vlastně celou dobu zdůrazňuje, že to je jeho léčba. Jo, takhle on léčí vlastně tu společnost. To je ten způsob, který on našel a který se mu zdá vlastně jako velmi, velmi funkční. Mně se zdá důležitá ještě jedna věc, vlastně na závěr tohohle příběhu. Trest smrti se vykonával v Aténách okamžitě, ten den, kdy byl vystřelen. Tady je zvláštní taky rozdíl. Tresty smrti se nevykonávaly v době, kdy na Krétu odjížděla loď, taková posvátná loď, která se tam obvykle zdržela tak měsíc, někdy dva, záleželo na konkrétních podmínkách. Protože tam odjela, jako kdybych to řekl blbě, dneska si dobíjíte telefon, tenkrát dobíjeli tu božskou energii, jo, a jezdili teda na Krétu, kde brali to, že to je centrum těžiště tý jejich, ten zdroj, jo, ten zdroj. Takže ta loď odjela, odplula, takže se popravy nevykonávaly, jo. Celou tu dobu samozřejmě se předpokládalo, že třeba Sokrates toho využije k tomu, aby utekl, konec konců mu tam k tomu se snažili vytvořit podmínky. Ale on jako řekl jako tohle ne. Jo, když teda to takhle chcete, já vám to rád umožním. Takže ještě se mluví o nějakých rozmluvách, o návštěvách. Jo. Právě mám dojem, že se nikde nemluví o tom, že by třeba ten Platón se tam nějak objevoval. Jo. Spíš tam byl jiný, který pro něj mohli být třeba i zajímavější. Jo. Proto on to řekl, já jsem ho fakt neviděl. Já jsem přes to světlo skutečně vůbec neviděl. Nakonec teda po všech těch a měli na to dost času, dokonce ho přemlouvali, peníze mu dávali, lidi prostě ne. Proč? No protože by asi jako popřel všechno, jo. Všechno, za čím ručil, jo, jako za co ručil, takže když potom odchází, tak říká, je to fascinující, skutečně moje Daimonion, to nechává bez komentáře. Mám dojem, že jednou tam se zmíní, i u toho soudu a u těch pozdějších rozprav, co pak my vůbec víme, že smrt je nějaký trest. Jsou dokonce lidé, kteří říkají, že tady je to takový jako trošku o ničem. No, že tam, kam se odchází, je to jako mnohem, mnohem zajímavější. Možná vlastně vám mohu jenom poděkovat vlastně, jo, za to, že jste mi tu cestu trošku jako zkrátili.
a ještě můžu s dobrým svědomím vlastně odejít. Takže tohle z mýho pohledu je jako jakási představa, samozřejmě, jak říkám, vůbec jsem se vyhnul veškerým rozborům té dialektiky a těm rozhovorům, protože to nemá cenu vůbec. Jo. Mě to spíš zajímalo po té stránce psychologické, podívat se na něj jako na nějakou lidskou bytost. Jak říkám, z části archetyp, z části konkrétní jednotlivec, který, a to, co víme mnohem líp a mnohem přesněji, samozřejmě se týká Platona. Jo, tam bychom mohli být daleko konkrétnější a adresnější. A jenom poslední řeknu ještě perlu, která se mi zdá, že je zmínění hodná. Jeden z nejzajímavějších členů akademie byl samozřejmě Aristoteles. Jo, říká se, že to byl jeden z nejlepších žáků Platónových. A mně tam psychologicky přijde velmi, velmi zajímavý, že Aristoteles byl pravděpodobně přesvědčen o tom, že právě po smrti Platónově bude mu vedení akademie odkázáno. Pravděpodobně s tím nějak počítal, protože u Aristotela jsou rozlišované dvě fáze. První právě platonská, kde je naprosto v určitém druhu souladu s tím věděním, který ten Platón reprezentuje. A pak je druhá, ta už je daleko aristotelštější, hodně racionalizovaná, taková jako hodně rozumová. Skoro by se dalo říct, že je v opozici proti Platónovi. Pravděpodobně, aspoň mně se to tak občas zdá, že ty jednoduché vysvětlení jsou možná nejlepší. Prostě jako nejsem šéf té akademie, no tak k čemu mi to je, že jo? Jako najdu si, udělám se pro sebe. A udělal se dobře, zajímavě, jako rozhodně. Jako v tomhle smyslu se mi u Aristotela jeví jako nejzvláštnější věc, kterou musím teda zdůraznit. Byl učitel Alexandra Makedonského, to je obecně známo, ale míň je známo to, že jak ten Alexandr se posouval na ten východ, tak on byl samozřejmě nasáklý tím východním myšlením a tím to východní, vlastně řekněme, ikonografií, takže zatímco v Evropě není zvykem, aby někdo byl považován za boha, dokonce se to považuje za nonsenzus. A často ty lidi končí buď v blázincích, anebo na popravištích, to záleží, jako, jak to zrovna z které strany to jako vezmou. Ale rozhodně bych řekl, že Evropan to nikomu netoleruje. Vyčnívat trochu ano, ale ne moc. Božský pocty, po smrti klidně. To je v pohodě. Jako. Až už to nemůžeš komentovat, to víš, že to my ti dáme. Jako. Letiště můžeš mít a takhle. V pohodě. Jako. To nám jako nevadí, jo. Ale za života to se nám nelíbí. Jo. Zatímco čím víc se šlo na východ, tak tím víc ten Alexandr Makedonský byl nasával vlastně tuhle tu řekněme orientální mentalitu. No a teď si představte, že strážce racionality Aristoteles v Aténách připravoval tyhle ty Aténany s tou mentalitou těch Evropanů na příchod Boha. Chtěl bych u toho být aspoň takovou muškou nějakou, slyšet ty rozhovory, jak to jako dělal, jo, jako, pro mě je to fakt nepředstavitelný, jo. Pro mě to, já mám rád ty rozpory, že jo, a na rozporech nejvíc uvidíte toho člověka, jo. Že tady to se mi zdá rozpor par excellence, prostě, jo, tady je racionalista totální, že jo, rozum, poprvé vlastně rozum jako něco, že jo, vehementního a skutečně jako majestátního, a tady přesvědčuje jako, a teď vám vrátí se nám teda, no teda. Víte, že už je to Bůh? Pustíte to jen tak, jako zkoumáte, co to dělá. Jako. Takže to, že jako ten Alexandr tak trošku bych řekl jako předčasně asi skonal, zároveň znamenalo, že to veřejné mínění už opět. Víš, kam se mělo stavět jinam, že jo? Jo, že si to je teda Bůh, to víte zvlášť ještě, jestli vládne jako tou královskou jako mocí, no tak to možná klidně třeba Bůh i může být. A dobře, ale doma mu ty posty dávat určitě nebudu. Ale teď najednou je mrtvej, že jo? A tadyhle si byl nějaký chlapík, který zase tady vehementně jako se ho zastával a dokonce nás jako nám to vysvětloval, jak se tomu máme chovat, až se vrátí. No tak jasně, že tam podruhý vlastně to město, ta obec se obrátila přímo proti tomu Aristotelovi. A on to vyřešil, to je zakladatel v opravdu rozumu, řekl, že jako ten se tam sebral a odešel z Atén se skvělou větou, nedopustím, aby Atény se podruhé takto vážným způsobem provinili na filozofii. Takže zakladatel rozumu se vším všudy. Jako, můžeme to kritizovat.
ale to je tak asi všechno, co si můžeme dělat. Rozhodně se zachoval rozumně, na rozdíl od Sokrata, když se zachoval vrcholně nerozumně. Tak to je, já jsem se snažil, jak říkám, načrtnout určitý druh nějakého obrazu, a teď by mě zajímalo, co k tomu máte vy, jo? Co na tom, co by ještě bylo dobré k tomu doplnit, nebo naopak, co se vám tam zdá divný. Co probouzí ty otázky, protože samozřejmě jako je to vždycky je to otázka nepříjemná, že jo? To, jak je tady člověk, že je jako individuum a zároveň, že je jako člověk jako kolektivní, že jo? Takže tenhle ten boj pravděpodobně, myslím, divil bych se, kdyby někdo z vás toho byl ušetřený. Jako. Snad jedině, že si to člověk ani nevšimne, což je možná nejlepší. Co o tom, jako jste říkal, že ten archetyp toho Sokrata, něco víc o tom, jako se demonstroval jako archetyp? Nebo... Já si myslím, že samozřejmě, když se na to podíváte velmi prostým zrakem, tak je přece naprosto zjevný, že to je předstupeň ukřižování Ježíše. Jo? To znamená, že je to ta mana osobnost, jo? Je to vlastně ten reprezentant toho bytostného já. O to legračnější jsou potom křesťanské spekulace o tom, že bohužel teda sice Sokrates byl hodně skvělý, ale to víte, do nebe nemůže, no, pokřtěný nebyl. To je samozřejmě vtipný, hodně vtipný, ale já si myslím, že právě jak jsem řekl, v tom 5. století se vlastně zdvihá určitý druh emancipovanosti jednotlivce, do té doby prakticky nemyslitelný, a s ním je veškerá ta fenomenologie. Toho, že pokud teda je tu jednotlivec a ten jednotlivec si bere nárok na to, aby měl nějakou autonomii, aby teda mohl o něčem si rozhodovat, tak samozřejmě, že jo, už ta řecká tragédie lecos naznačuje. Vždycky tam je něco o tom jednotlivci, který stojí mezi dvěma bohy. Jo, ale Sokrates je podle mě první, kdo nestojí mezi nějakýma bohy. Jo, ta jednotlivec vůči společnosti, jakoby, jo, nebo vůči davu nebo mase, já nevím, jak to říct, jo, že společnost nemusí být jenom negativní konotace. Jo. Zatímco ten předsudek obecný, ten jde napříč všema věkama a vůči němu ten jednotlivec, on, že jo, já miluju ty detaily. Hegel například, jo. Jung někde říká, chcete zesměšnit Hegla, čtěte ho nahlas. No. Jung vůbec říká, že jako studium filozofie se nedostane dál, dokud nebude zaveden předmět psychopatologie filozofů. To je vlastně ten úhel pohledu, který jsem se tady pokusil trošku jako nabídnout. Jo? A takže říká, chcete ho zesměšnit, čtěte ho na hlas a uvidíte to. No. Takže třeba Hegel zrovna v tomhletom smyslu je jeden z těch, který říká, že ten Sokrates opravdu byl jako vinen. Protože Hegel měl představu, že to božství je vlastně ta obec. Jo? To je to božství vlastně. Někde říká Jung, že vždycky, když zapomenete na Boha, tak se vám tam někudy vlako vleze. On tomu říká náhradní výtvor. Jo? Vždycky tam bude něco, co vás bude fascinovat. A to je v případě Hegla tady to. To znamená, že on musí odsoudit Sokrata, protože pro něj božství znamená ta obec. Takže jednotlivec nemá vůbec co si něco o tom myslet, nebo vůbec se vůči tomu nějak projevovat, jo? Ale zároveň přece víme, že pro tu postavu spasitelskou, která se pak vyvíjí další stovky let, je právě tohle charakteristický. Jo? Že ona stojí právě vůči tomu očekávání a vůči těm předsudkům. Jo? Proto pokud vím, Ježíše taky museli se nějak zbavit, že jo, poněvadž oni věděli, s čím on má přijít. Jako. Jakým způsobem je má vyléčit, no? To potom těžko budete někoho léčit, že jo. Jako, já to znám z terapie. Jo. Občas přijde klient a on má přesnou představu o tom, jako, jak to má být. Někdy je to dost velký nedorozumění. Mně to třeba tak jasný není. Jo. Takže já to vnímám takhle, jo, že to je na tomto nesmírně zajímavý a ten archetyp, řekněme, že to je ten archetyp toho, neříkám, že přímo mesiáše, i když to má tyhle ty charakteristiky, ale je to ten jednotlivec vůči tomu předsudku. Jo? To znamená ještě přesně řečeno ten, kdo bdí oproti té síle, která vlastně je spící a nechce být rušená.
v tom svém spánku. Jo, někde jsem slyšel krásnou formulaci, když vás někdo rozčiluje, tak je dost pravděpodobný, že je to někdo, kdo vás probouzí. Jo, pokud je to někdo, kdo vás uspává, no, tak jako můžete počítat s tím, že vám říká to, co chcete slyšet. Jo. A někdo, takový můj kamarád měl krásnou představu, říkal, i když si toho budíka sám nařídíš, tak v momentě, kdy ti zazvoní, tak tě velice jako irituje. A to je to, co si člověk nařídil sám, že jo? Takže tady přichází nějaký divný bosonohej, prostě probouzí, jako jo? A první, co probouzí, je samozřejmě to rozhořčení, respektive pohoršení, že jo? Známku té vnitřní falše. Takže takhle to vnímám já, pro mě je to jako postava spojená s bytostným já. To byl jako první takový jako zaznamenaný, jako on jako první v tomhleto? Já když jsem o tom, taky jsem si tuhletu otázku kladl a jako možná se o tom nemůžeme teďka jako podrobněji zmiňovat, ale z určitýho pohledu první takovou figurou, historicky doloženou, je Achnaton. Jo, to je poprvé, co někdo vystupuje z té anonymity archetypového světa, kde všechno běží jakoby dáno, a Achnaton je první, kdo vlastně jako kdyby je zjevný. Jo? A dokonce i historikové říkají, my můžeme o Achnatonovi si trochu myslet, jaký byl jako osobně. Jo? Není to jako, řekněme, konvenční portrét vladaře. Jo? Zdá se, že skutečně vystupují jeho individuální rysy. A to bylo o dost dřív. Jo, jako kdyby tam to bylo přeznamenané, ale to 5. století tam to teda jako jelo zřejmě už jako plně. Plně. A všeobecně, jo. Já bych se ráda zeptala možná na takovou velmi obecnou otázku, nebo možná to všichni tady budou vidět odpověď, ale já ji neznám. Jak se z člověka stane ten archetyp? Jo, jakoby je to nějaký koncept archetyp, nebo v nevědomí, ale úplně tomu nerozumím, jak se z člověka, jako je třeba Sokrates, nebo Achnaton, nebo je to konkrétní historická osoba, jak se dostane do toho takový nějakým... Ono to jako, ta otázka je položená jako zajímavě a myslím si, že trochu nereálně, protože člověk je archetypem, to má jako dáno. Když vlastně se budete dívat na lidskou bytost, tak se v ní mísí vždycky dvě úrovně. Jedna je archetypová, pak je tam ještě jedna, to je ten program. To archetyp není program. Archetyp je spíš život. Jo, je to určitý druh jako reflexe života. To znamená, že archetypem v určitém smyslu jsme všichni. Jo. Otázkou je, já to vnímám, že vy tu otázku, jak tomu rozumím já, že se ptáte, do jaké míry je to možné být vědomně. Protože já znám docela dost lidí, kteří stělesňují archetyp. A troufám si říct, že to vůbec netušejí. Že o to líp ten archetyp stělesněj, oč méně si to uvědomuju. Někdy to můžete vidět na ženách, kterým je 12, 13, 14. A mohli bychom říct, že archetyp ženství není nikde líp manifestovaný. Možná v mladším věku je to ještě silnější. Protože tam není ještě ta reflexe. Jo? O to víc to tam je. Ženství jako takový. Jakmile o tom začne přemýšlet, problematizuje se to. Jo? Či pak přemýšlí, co by s tím teda měla dělat. Jo, to už zapojuje tu lidskou rovinu a ta lidská rovina ten archetyp vlastně svým způsobem kompenzuje. Jo, ona ho vlastně často i vysvětluje, tím ho v podstatě likviduje. Jo, někdo si myslí, že s archetypem přece nemá společného nic. Jo, když mu řeknete, co to jako je, tak vám řekne, co to je za kravinu. Jako. Jo, já měl studentku, ta říkala, my jsme se s kamarádkou dohodli, že když jako pro nás ten archetyp jako nic jako neznamená, tak teda jako jsme jako mimo jeho dosah. No. Vzhledem k tomu, že to opakovala třikrát, tak už jsem jí pak musel říct, že je to blbost. Jo. Myslete si to klidně, klidně si to myslete, ale tímhle se člověk nevyváže z působnosti archetypu. Jo. Já bych spíš řekl, že rozumím té vaší otázce tak, že jestliže to má být vědomí, tak ten archetyp musí být integrován podobně, jako musí být zkrocen kůň. Jeho divokost mu vždycky zůstane, jeho mohutnost mu vždycky zůstane, jeho nevyspytatelnost mu vždycky zůstane. Ale vznikne tam vztah mezi tím jednotlivcem a tím archetypem, protože stejně
nic jiného než jednotlivec vlastně neexistuje. Ve skutečnosti. Jo? To je to, co, jak říkám, změřili v té laboratoři. Už to vědí. Mohli se nás na to zeptat. My jsme jim to řekli. V Bohnicích to víme už dávno. Ale vlastně to, že ten jednotlivec s tím archetypem naváže individuální vztah, je způsob, kterým ho může začít krotit. Že do té doby je archetypem nereflektovaně ovládán a svým způsobem vlečen. Jo? Všechny druhy posedlosti jsou tady to. A největší posedlost je ta, která se ani jako posedlost vůbec netváří. Jo? Šílenství je například to, že šetřím na ledničku a myslím si, že to zlepší můj život. Myslíte, že by tohle někdo charakterizoval jako šílenství? Ne, takhle to je normální. Takhle to přece děláme všichni. Jo? Pokud tomuhle člověk věří, pak je posedlej archetypem. A vůbec to neví. Nemá o tom jediný tušení. Jo? Psychický poruchy začínají ve chvíli, kdy si tohle člověk začne uvědomovat, protože si najednou uvědomuje, že si jenom myslel, že on šetří na ledničku. Jo? Pak zjistí, že ono to v něm šetří na ledničku. To je moment, kdy si to člověk uvědomí, kdy na to narazí vlastně. Jo? A to vůbec ještě nemluvíme o tom, že to nějak integroval. Jo? Ta integrace, to já si představuji opravdu, proto jsem říkal tu historku o tom, že ten Sokrates najednou stojí 24 hodin nehybně, protože nějakým ohromným duchovním jako potenciálem a nějakou prací prostě zpracovává a integruje ten archetyp. Tato práce na úrovni nejhlubší koncentrovanosti může přinést to, že ten archetyp je, nevím jestli, jako podle mě zkrocen je nejlepší termín. Protože tam je vztah nějaký lásky, nějaký jako vzájemnosti. Jo, a proto taky vlastně obvykle ten člověk, který tímhle prošel, tak už tím archetypem není takhle ohrožovaný. A to je ten moment, kdy on vystupuje jakoby z té obecnosti, protože začne být jako zjevný. Jo. Řeknu příklad, aby to bylo zřejmější. Jung mluví o chlapíkovi, který byl v blázinci, protože měl představu o tom, že svět je otevřená kniha. A že kam on upře pozornost, tam se mu ta kniha otvírá. A tak měl apetit ohromný a zkoumal vesmírný tajemství. Protože kam zaměřil pozornost, tam se mu ta kniha vesmír otvíral. Potíž spočívala jenom v tom, že přestal být schopný žít vůbec jako život. Nemohl jít třeba na nákup, jo. Nebo třeba mohl i jít, jo, ale trvalo mu to třeba poměrně dlouho, než se třeba vůbec vrátil, nebo se ani nevrátil, protože mezi tím ho zaujala jiná kniha. A tak teda žil v tom blázinci. Jo, ale vědělo se o něm, že on takhle si jako listuje ve vesmíru. Jung říká, když toto porovnáme s Arturem Schopenhauerem a jeho knihou Svět jako vůle a představa, tak mluvíme o naprosto shodném archetypu. Ten rozdíl je jenom v tom, že ten první je tím archetypem posedlej a tomu brání žít život. A ten druhý tomu archetypu věnoval ohromné množství duševního úsilí. A vlastně ho zpracoval. Jo, on ho jako analyzoval. On vám ukazuje jednotlivé aspekty. On ho skutečně jako analyzuje. A proto Schopenhauer nemusí žít v blázinci. A navíc nám ještě nabízí možnost kouknout se na to, co napsal a třeba to někoho osloví, třeba to někoho bude inspirovat a pomůže mu to, tedy ten typ síly, který říkáme vůle. A zase bychom mohli říct, že on tam má ten náhradní výtvor, protože tomu říká jako slepá vlastně vůle. Jo? Má to všechny znaky božství. Jo? Když se podíváme na to, jak on o tom píše. Ale on k tomu tím nachází vztah a tím, že k tomu našel vztah, tak s tím může žít. Může s tím existovat. Jo? A pak teda řekněme, že vystoupí i jako teda archetyp filozofa možná, Schopenhauer, nevím. Takhle si to představuji já. Jo? Je to trochu srozumitelný? Jo, děkuji. Mě by zajímalo s tou Xantipou, protože já v době, kdy jsem jako nějak vědomě se začal nějak jako číst o tom Sokratovi. A on to takový články, jako tom, když jsem se dostal nějak od Platona, jako obrana Sokratova, taková.
Tak první, že mě tam vždycky vyskočila Xantipa. Já jsem řekl Xantipa a měl jsem to vždycky jako ta hárová ženská, jako ještě živa. A v té době jsem vlastně začal dělat v zahraničí, nějak to němčinu jsem se začal učit. A úplně mě rozsekalo to, že jsem šel do česko-německého slovníku. Se to otevřel a tam hašteřivá žena dík Xantipa. Ano. Oni tam rovnou mají, jo, že oni jako to mají, když řeknou Xantipa, tak to je pro ně jako to. A potom to byla nějaká rozhlasová hra, to, a tam to bylo jako vyloženě jako dialog mezi Sokratem a Xantipou, ne, že ono mu tam dává díl, jako, že středně vydělává peníze a tě jako jenom nekecá a takhle jako. Tak jako mě by zajímalo, jestli teda to fakt tak bylo, nebo jestli to už taky jako je už nějaký jako anekdoticky jako jenom. Tohle je podle mě jedna z velmi zajímavých otázek. A vyjadřuje se k ním zrovna ten pan Fischer, o kterým jsem tady mluvil. Tak kniha se jmenuje Případ Sokrates, kdyby vás to zajímalo. A on říká, že když probíráte se sokratovskou literaturou, tak tam o Xantipě jsou pouze dvě zmínky. Pouze dvě. Jednou je zmiňovaná, že byla u toho, u té popravy, kdy on vypil ten blín. Tam jsou vyjmenovaný lidi, kteří tam byli, a mezi nimi tam je Xantipa. Kromě toho ještě jedna žena, která byla jakousi schovankou, my bychom třeba dneska řekli, jo, ona přišla, myslím, jako o muže, byla mladší a on ji vzal do svého domu, jo, čímž samozřejmě zašla být považovaná za jeho ženu, jo. Takhle se to, tenkrát ještě nevěděli, že spolu lidi můžou žít v jedné domácnosti, nebejít jako muž a žena, jo. To víme až dneska. Tenkrát žije žena v domácnosti, no, tak je to žena toho muže, že jo, který mu patří ta domácnost. Takže to je jedna zmínka o Xantipě a druhá zmínka je v nějakém rozhovoru, nevím teďka přesně, který to je rozhovor. A tam prej je řečeno, když se takhle jako baví, tak ten partner v tom rozhovoru říká, no co ty Sokrate, který tady nám jako vykládáš o tom, jak se jako věci mají a nemají dělat, jo? Proč zrovna ty máš takovouhle jako Xantipu doma? Ani nevím, jestli tam je nějaký hodnocení, jo? Jako, jenom ten, tam je tato jako, že to není žádná zrovna jako obraz nějaký ženy, jak bychom si ji všichni představovali, že jo? A Sokrates má vynikající odpověď a říká mu, a když se budeš chtít naučit jezdit dobře na koni, vybereš si toho mírného, kulhavého, starého, omšelého, anebo divokého, který hodně vyhazuje a je těžké udržet se v sedle. Tak já jsem si vybral tady tu. Jo, to je snad jediná zmínka, která tam je. Samozřejmě sama o sobě už jako stojí za to, že jo? Protože potvrzuje tady tuhletu domněnku, ale osobně bych řekl, že obraz Xantipy je obraz, který si neseme v sobě všichni a v tom Sokratově je jenom velmi dobře pojmenovaný. Že jo? Proč? Mě dneska, když bych hledal jednu z otázek, kterou mi kladou muži, ne nikdy takhle explicitně, ale ta otázka zní asi takto. Jak mám dosáhnout toho, aby mě žena respektovala, i když na ní nejsem hnusný? Jo, to je otázka, která do jistý míry je, nebo není jako aktuální. Ta aktuální je vždycky, jo. A dřív se to řešilo tím patriarchátem a nějakým typem násilí třeba. Ale když už člověk jako nechce být mačo, nebo se mu zdá, že být mačo je trošku jako přihlouplý, že sám před sebou si ten člověk připadá blbě, tak potom teda ho napadne tato otázka. Co mám dělat pro to, aby mě moje žena respektovala, moje Xantipa, i když na ní nejsem hnusnej, prostě, jo. Když tuhle otázku kladete ženám, tak obvykle vůbec nevědí, na co se ptáte. Většinou jako nemají tušení, jako, čeho se týká. Takže já si myslím, že proto to téma je tak silný, ačkoliv mu v té literatuře téměř není věnovaná energie, téměř pozornost, ale protože každý z nás má doma Xantipu a nejhorší Xantipa je ta, kterou ten muž má v sobě. Ta je mnohem horší, než ta, co jako s ní sdílí domácnost. To zkrocení zlé ženy, ne? Ano. Už jako řecký drama, tak on mě jako se inspiroval hodně tam. A ještě jako výborný tam bylo od toho Jelského, nebo od toho tam byl ten překlad, že původně to nebylo ani nemenovalo nějak zkrocení zlé ženy, ale že zkrocení rejska, nebo prostě takovýho jako toho. No, protože to nemůžete říct ženě naplno takovouhle věc. No ne, a že to je zase o tý vnitřní ženské, jako, že by to spíš bylo jako pro ty chlapy nějaký ten iniciační, že to spíš mělo jako to. Jo, jo.
Ale jak říkám, u Sokrata je tohle jediná zmínka. O tom koni. A pak teda, že byla tam tím popravit. Pardon? A že to zajímá zrovna vás? To by mělo zajímat ty muže, ne? Jo, já vám ho rozhodně neupírám. Já těm mužům odpovídám tak, bez nároku na to, že mě jako pochopějí, že to, co žena bude respektovat, je určitá vnitřní, ale nefanatická jistota, kterou ten muž disponuje. A pokud tímhle disponuje, mám rád proto termín neochvějnost. Pokud ten muž v tomhle smyslu je neochvějný, tak vůbec na tu ženu nemusí být ani zlej, ani nějakým způsobem hnusnej. Ona to samozřejmě cítí a bude to respektovat. To neznamená, že to občas neprověří. Což muž samozřejmě vnímá jako krajní nespravedlnost. Protože takhle tu prověrku nečekal. No, je hodně nepodobná tý, která byla minule. Je pohoršen, myslíte? Ne, tak to se chová, takže probouzí, že jo? Tady bylo řečeno vlastně, že ten, kdo se chová nějakým takovýmhle způsobem, dejme tomu termínu hašteřivý, takže zároveň probouzí, že? Já nevím, jestli slovo hašteřivost, proto je to správný, ten správný výraz, jo? Nevím, jestli jako ten, kdo je hašteřivý, jestli probouzí. Já si tím nejsem moc jistý, jo? A ani nevím, jestli jako u Sokrata můžeme mluvit o hašteřivosti. Já mluvím o ksantipě. Jo, o ksantipě, jo. Že ona, myslíte, probouzela vlastně, že bez ní on by jako nebyl zhůru. Aha. Ne, že bez ní, ale že to vyvolává určitou dynamiku, určitou chvíli, která určitě udržuje ten vztah. Nějakou formu té komunikace a udržování toho spojení. Jo. Já mám kamaráda, už jsem to určitě vyprávěl. Je to bývalý psycholog, už dneska je v důchodu, říkal, že hodně jako si to užívá ten důchod. A on mi jednou vyprávěl, říkal, já jsem vždycky celý život hledal gurua. Někoho, kdo by mi dával ty nejtěžší úkoly, ty nemožný úkoly. Já bych se snažil ty úkoly nemožný jako plnit a tím bych duchovně rostl. A říkal, celý život jsem hledal toho guru a nemohl jsem ho nikde najít, až jsem ho objevil ve své ženě. A ta žena tam byla u toho, jo? Tak se jako bylo vidět, že jí to jako udělalo dobře. A on si toho taky všiml. Jako. A řekl, no to je vlastně jediný důvod, proč jsem se ještě nerozvedl. Ale ono totiž svým způsobem asi tohle je nějaká dohoda, která by opravdu u těch partnerů měla být aspoň do určité míry vědomá, protože potom zvládnou těžké chvíle. Jinak je zvládají velice obtížně, dokonce si myslí, že jiná žena tohle dělat nebude, nebo že jiný muž nebude takovej. Pak třeba zjistí, že to tak jako není úplně, že to tak úplně není. Jo. V každém je v podstatě to též, co je ve všech ostatních, akorát třeba trochu jinak poskládaný, ale to časem stejně zjistíte u každého toho partnera. Akorát, že někdy to jde líp k sobě, to si zase myslím já psychologicky. Když to jde líp k sobě, tak se těm lidem mnohem líp zvládají i ty těžké situace, jak říkám. Ale to je proto, že jsou si toho jakoby vědomí, jo. Ono to je hezky řečený v tom, jsem s někým, protože jsem s ním provázaný sociálně, ekonomicky, jo, a tak dále. A nebo jsem s někým proto, že prostě je to moje volba. To je velmi významný. Pokud vím, že to je moje volba, tak samozřejmě asi to budu zvládat daleko líp, že jo? A nebo tu volbu klidně teda změním, jo? Když si myslím, že někde jinde jako je ten chleba tak jednodušší. Mohl bych mít jeden dotaz k té demokracii. Ano. Je to ta protiváha k tomu jednotlivci probuzenému? Nebo je to nějaký vývojový stádium, z kterého se dá říct, jako vyrosteme, až ho zpracujeme, to téma?
To je, já si myslím, že to je velmi jako přesná otázka, protože je zajímavý, že on, Jung někde říká, když hledáte možnosti budoucí, čím jdete dál jakoby v té vizi toho, jak by to třeba mohlo být někdy v budoucnosti, tak pokud to hledáte reálně a prakticky, tak se ohlídněte do minulosti. V minulosti to vždycky najdete, ale najdete to tam jako v nevědomý úrovni. Jo? Je to tam, proto jako já mám rád pohled vždycky do těch, k těm indiánským kulturám, protože tam to je. Vždycky to tam je. Všechno, co hledáme, najdeme u indiánů jako cestu, jako způsob, jako inspiraci, ale samozřejmě je pro nás jako matoucí to, že to tam je manifestovaný nevědomě. A ten indián vám to ani nevysvětlí. On sám neví, jako proč to tak dělá, jo? Protože je ještě v lůně té přírody a ta příroda ho vede vlastně, nebo spíš ten duch, jo? Ten duch společně s tou přírodou. Takže například tady tomu stojí určitě, jsem o tom přesvědčený. A dokonce už i nějaký Němci před 20 lety o tom psali, jo? Němci, jo? Že je nutný hledat tu jednohlasnost. Akorát, že současný člověk bude mít z toho zarděnky, protože bude říkat, jak můžou lidi jako být jednohlasný, když je každý jiný. Ale tam jde o to, takhle to řešili indiáni, sejdou se ty originály, ty jednotlivci, a právě hledají to řešení společný, ne 9 proti jednomu. Jo? Někdy ty zbytky tady toho jsou pro nás, relikty jsou právě třeba v tom americkém soudnictví, jo? Kde porota nemůže rozhodnout, když si to nemyslí všichni, když se na to všichni neshodnou, jo? Tak prostě nemají rozhodnutí. Stejně tak vlastně i papež se donedávna volil ještě takhle poctivě, teď myslím, že to trochu zmírnili, protože zjistili, že pro nás je dosáhnout takové řešení, se kterým by byli spokojení všichni, prakticky jako asi neexistuje, se zdá. Proto bylo sáhnuto k demokracii. A já mám rád, často to rád opakuju, ten bonmot, který vypadá jako bonmot, ale je to hluboká moudrost a mělo by to být napsané na každém parlamentu v této planetě. Jestliže ve společnosti je alespoň jeden inteligentní člověk, nemůže dojít k hlasování. To by tam mělo prostě se rozsvítit vždycky, když jdou hlasovat. Jako jo. Aby teda aspoň ten Platon aspoň trochu k ním promluvil. Jo. Aspoň trošku by se třeba přibrzdil, jako, než jako se vyjádří. Ano, ne, pro, proti, levá, pravá. Ale z mýho pohledu, já jsem o tom přesvědčený, že toto je vlastně jako, že to je nutná cesta, proto po ní jdeme. Ta cesta vede vlastně k tomu, že ta individualita, to je ten jednotlivec, si musí víc a víc sebe uvědomovat a většinou si neuvědomujeme sebe, když je bezvětří a hezky svítí sluníčko. Jo? Většinou musí přijít něco takového horšího, co nám tu loďku trošku vlastně jako nabourá a potom si líp uvědomujeme sebe. Jo? Uprostřed nějakého takového, řekněme, něčeho, nevím, jestli to je nepřízeň, spíš bych řekl, že to je jako něco jako zesíleného. Jo, jaký zesílená konstelace. A pravděpodobně, aspoň já to takhle vnímám, nevím, kdy k tomu dospějeme, ale jsem přesvědčený o tom, že řešení nebude nikde jinde, než k návratu k té jednohlasnosti. Jo, že ty lidi nebudou hledat to, co jako v čem se jako lišej. A nebudou se koukat na to, kde má tenhle ten člověk pihu, nebo kde mu roste jako nějaký chlup. Ale podívej se na to, co ty lidi spojuje a v čem je ta cesta společná. A věřím tomu, že jako, ono totiž v podstatě, my už disponujeme takovýma prostředkama, že pokud na to nepřijdeme včas, tak je taky klidně možný, že to vezmou hlemíždí jako po nás. Jo? S tím budou mít rozhodně mnohem menší problém. Takže takhle to vnímáme. Já říkám, když se podíváte do minulosti, tak uvidíte radu starších a uvidíte, že jednohlasnost je to jediný, a to vám ještě musím říct, že u těch indiánů to bylo tak daleko, že indiáni, i když jako rada starších o něčem rozhodla, ona to vlastně vydala formou doporučení. Tam jako nebylo možné jako říct, teďka přijde policajt a bude sledovat, jestli to děláte opravdu. Jako. Vůbec. Jo, určitý respekt k té přirozenosti a k té originalitě byl tak hluboký, že ano, rada starších se shodla na tom, že může doporučit toto
jako určitý typ řešení. A každý indián, ať se rozhodne sám, jestli to bere nebo ne. Takže já nevím, pár milionů let a budeme tam taky. Ale ono to potom má ten smysl, že by to bylo vědomí, jo? V tom je ten ohromný rozdíl. Jestliže to není vědomí, pak to vlastně není jako, pak to neexistuje. Pokud k tomu lidi dospějou, jakože opravdu budou rádi hledat to, co je spojuje, tak si myslím, že to jako, že jsme k tomu o krůček blíž. Jo, když místo toho, abyste s někým se pustili do konfliktu kvůli nějaký, řekněme, tak trochu malichernosti, si jako uvědomíte něco trochu jiného, většinou hlubšího, většinou podstatnějšího. Můžu ještě jednu praktickou věc, která se nás asi bude brzo týká. Hledal jsem právě v minulosti nějaké poučení a dospěl jsem k tomu, že vlastně při těch posledních volbách jsem chtěl demonstrovat, že to jde mimo mě, že se jako mě to netýká, tak jsem k volbám nešel. Ale pak jsem byl rozbitej z toho, že vlastně tím, že jsem tam nešel, jsem nahrál někomu, komu jsem nechtěl. A vůbec nevím, jak se k tomu postavit. Ne koho volit, to je úplná pitomost, jo. Laoce, to je jednoduchý. Laoce. Takže na mě napadlo, že vlastně protože těch je tak málo, že vlastně jako budou neškodní, jo. Ale připadám, což je jako větší pitomost, jo. Ale vůbec nevím, jak se k tomu postavit. Je to fakt zajímavý cvičení, jako jo. A rozhodně nejste sám, kdo ho podstupuje. No. Občas se mi to infiltruje i do konzultací. Já na to nemám vůbec žádné doporučení, protože já jsem jenom přesvědčený o tom, že člověk si musí sám zvážit, že rozumíte, když jste v situaci, kdy volíte jenom menší zlo. Já třeba tady tohleto opatření, o kterém vy mluvíte, že já k volbám nechodím, já jsem naposledy volil Občanský fórum. Ale já jsem jim nedal mandát na to, aby se začali hádat jako malí kluci, jako o bábovičky. Já jsem volil Občanský fórum. Jo, nevím, co bych měl volit jinýho, kromě Lalce, jo. Ale mně se zdá, že to je hodně podobný. Jako, jo. Pro mě to je analogie. Takže vlastně v tomhle smyslu to mám hodně podobný jako ten Platón. Jo. Z mýho pohledu tudy cesta prostě nevede. Prostě nevede. Je to jenom zdržení na té cestě, ale jasně, že má mnoho překážek. Jo. A přesně vám řeknu, volíš teda Komanče, že jo. Když tam nejdeš, tak volíš Komanče. A já jim na to říkám, ale to jsem nerozhodl já. To rozhodl někdo, komu to připadá jako chytrý, nasadit lidem dalšího brouka do hlavy prostě, jo. A řeknou vám, nakonec řeknou, no tak jste tam, byli jste tam, no, máme mandát, tak máme. Tak já mám rád to, co říká Jarda Dušek, že jo. Jako, běžte, dejte nám hlas a potom držte hubu, jako. Dali jste nám hlas, tak držte hubu, že jo, prostě, jako. A mají pravdu. Svým způsobem, čistě bráno magicky, čistě magickým způsobem, není co vytknout tomuhle tomu modelu. Jediný, co můžete jako vlastně udělat, aspoň takhle to dělám já, je jít prostě mimo to. Pro mě ten Platón je nesmírná inspirace v tom, že říká, ale já opravdu nechci zmarnit svůj život. Já nechci jako promarnit svoji existenci, když jsem se sem narodil a mám tady bejt, tak já to nechci jako ztratit tím, že budu jako rozptilovat svoji pozornost v podstatě na nepodstatné věci. Protože je to nepodstatný. Pak nám na to řekne někdo, no tak jako pozornost, jako co, nás, jako zavřou všechny, nebo jako dneska už to tady je, že jo? Když se na to podíváte dneska z dnešního pohledu, bych řekl, že je úplně celkem jako velmi prostý. Já jsem zažil tu normalizaci a protože to jde, to kivadlo jde jako symetricky, tak já si myslím, že dneska jsme tak v roce 78-79. A v podstatě dosáhli jsme toho, že STBáci mají satisfakci, protože sice na 30 let to vypadalo, že se spletli, ne úplně, jo, ale jako zdálo se, že úplně to jako nemají tak jako pochystaný dobře. A dneska můžou říct, jako vidíte to, chudáci, jako 30 let jste si tady pěstovali iluzi nějaký svobody, o svobodě to vůbec není. Jo. A když pozorujete planetu, tak tam je to ještě zajímavější, protože na planetě naprosto zjevně jsou dva proudy. První proud, ten kolektivní, směřuje k vládě oligarchie,
jsou oligarchové prostě, který nedělají nic jiného, a na jejich místě bych to taky dělal, se pokoušejí právě tu střední třídu, o který jsme se tady dneska zmínili, no prostě jako nějaký vygumovat. Že střední třída je nebezpečná pro každý oligarchu, protože si osobuje to právo, než něco udělat, tak to jako zvážit. No to je teda jako... To pozor. Jo? Poněvadž jako oligarcha potřebuje být tady, a tadyhle už má jenom ty otroky. Že jo? To znamená, když já změním ekonomickou situaci, nějaký tadyhle jako koridor, tak to všichni bez debaty a bez úvahy prostě budou akceptovat. Že jo? A to myslím, že to vidíme jako naprosto denodenně ve svých životech. Jo? A já jsem, když jsem uvažoval o tom, co je tím druhým proudem, který to kompenzuje, protože vždycky takový proud najdete, není to nikdo jiný než jednotlivec. Individualista, ale ten probuzený jednotlivec, který stojí vůči tomu, vidí to, a ačkoliv na to třeba ekonomicky ani nemá, tak si stejně to rozmyslí. Jo? A pro mě to cvičení myšlenkový vždycky říká, co uděláš, až ti přijde mobilizační rozkaz jako nastup a budeš za Coca-Colu prostě bojovat. Jako. Coca-Cola proti Pepsi-Cola. Jako, jo? Tak co potom udělá ten jednotlivec? Jo? Tam se to... já bych řekl, že to se... Že na jednu stranu se lůžky rozvírají, na druhou se pěkně svírají. Jo? Protože ty oligarchové to mají pěkně jako ošéfovaný a skutečně bych řekl, že jako sentiment... Poslední, co od nich můžeme očekávat, je nějaký ohled nebo sentiment. Jo? Ty už zajímá jenom, jako, jak co nejefektivněji prosadit svoji vůli. Skrze všechny tyhle ty hry. Jo? A jsou to jenom hry. Protože ve skutečnosti jde o to, jak říkám, jak bdělej, jak vědomej je ten jednotlivec. Protože jestliže vidí, jaká hra se na něj hraje, tak on má právo a možnost se rozhodnout. A je jedno, co udělá. Podstatný je, jestli to je vědomý. Takhle to vnímám teda já. No. A jsem, musím říct, že denodenně si vždycky říkám, a co dneska teda, jak to bude? Jako. A s tím zase přijdou. Jo? A vymýšlej skvělý věci. Jako. Skvělý. To je jako... Když jdete do Brna, tak u dálnice je takový nápis, který tam někdo nasprejoval, ale musel si dát práci, jo, protože udělal takový šablony, je to hezky, opravdu hezky, takový písmo malíř. Punk is not EET. To je varianta na punk is not dead, jo. Punk is not EET. A pak teda miluju, já nevím, jestli znáte to, to doporučuji, podívejte se na to. Pan Ovčáček otevřel nějaký diskuzní fórum, kam můžete jako diskutovat, jo? Jako rozumíte, on vám vždycky nabídne to téma a vy se k tomu vyjádřete. Jo? Češi opět projevili prostě, řekl bych, svoji naprostou jako genialitu v tomhle směru, protože prej to tam vypadá asi tak, že jako diskuze začíná. Chci dělat švestkový knedlíky. Myslíte, že je dobrý jako na to použít švestky? A teď na to jako odpověď. Počkej, jestli fakt se děláš švestkový knedlíky, tak určitě švestky ne. To v žádném případě, jo? To bychom pak nemohli mluvit o švestkových knedlících. A takhle to jede prostě tam jako v pohodě. Jo? A samozřejmě, jako, že svým způsobem bychom mohli říct zase jediný, co nám zbývá, je ten výsměch. Jako, že stejně tam půjdeme a ty volby zvolíme a ty daně zaplatíme. To. Stejně to všechno uděláme. Jo? Ale svým způsobem bych řekl, že pokud to uděláme pobaveně, tak jsme na tom trochu líp, jako než kdybychom tam šli nějak jako s nějakýma špatnýma játrama. Podrážděnýma. Já mám ještě otázku. Já jsem vždycky přemýšlel nad tím, jestli vlastně my na té planetě vlastně té harmonie nikdy můžeme dosáhnout. Protože jsem přemýšlel nad tím, že vlastně, když my sem přijdeme, tak dosahujeme nějaký individuace, sebepoznání, až vlastně dostáhneme, dejme tomu nějakého cíle, který třeba může být vlastně ta planeta. A můžeme ji brát jako první třídu vlastně k té naší individuaci a tím, že vlastně dosáhneme toho konce, dá se říct. Tím pádem vlastně ta planeta by vlastně postrádala ten svůj smysl.
Proto tady máme třeba učitele, jako jsou ty indiáni, jako je ten Ježíš, který nám ukazují, vlastně, kam ten cíl může směřovat. A že vlastně my dosáhneme, dejme tomu třeba prvního stupně, to je jakoby zvládli jsme planetu Zemi a můžeme vlastně se přesunout někam dál, kde vlastně nastolíme vlastně tam, kde jsme my skončili, nastolíme další stupeň a vlastně budeme se rozvědat. Víte co, jako mně přijde, že mysl si ráda jako hraje s těmhle představami. A jako nejsou špatný, jsou zajímavý prostě, jo. Ale trošku mají vždycky tu potíž, že se odklánějí a odpoutávají od té přítomné reality. To znamená, že když vy říkáte, jak může být dosaženo jako harmonie, tak já bych se musel zeptat, jak může být harmonie narušena. Skutečná harmonie, protože když se podíváte čistě technicky, velmi selským rozumem, velmi často slyšíte názor, že tady jsou všichni idioti. Jo? Já jsem v životě nepotkal žádného idiota. Možná dva. Ale myslím si, že oni sami idioti nejsou. Že ty idioty z nich udělala ta role, kterou zastávají a se kterou se stotožnili. Jo? Ale i tak bych řekl, že to jsou pro mě jako naprosto výjimečný případy. Spíš bych řekl, že prakticky je to tak, že určitá destruktivní energie je víc vidět. Vždycky bude víc vidět. Mm-hmm. Energie, která harmonizuje, je skoro neviditelná. My o ní jakoby nevíme. Dokonce myslím, že i proto, že ji bereme jako samozřejmost, nebo něco v nás ji bere jako samozřejmost. A nevím, jestli je nebo není samozřejmá. Ale z jiného určitého pohledu rozhodně bychom nemohli žít tak, jak žijeme, kdyby, a troufám si říct, že víc lidí vlastně harmonizovalo ten prostor. Nevím, jestli to dělají vědomě nebo nevědomě, ale rozhodně jsou spíš jako konstruktivní než destruktivní. Kdyby tady převládala destruktivní energie, tak nemáme tady ani tu čajovnu. Jo, tak je to rozbombardovaný a prostě jako nebyla by tady tato věc. Jo. A druhá věc, ta je podstatnější a hlubší. Harmonie jako taková je vlastně úplně nezrušitelná, protože ona nese tu existenci. To není možný nějak zrušit. To znamená, že pokud by ji člověk hledal a chtěl by se s ní spojit, tak by se musel spojit tady s tím, s tímhle typem harmonie a najednou zjistí, že veškerou disharmonii tvoří jenom jeho mysl, jeho představa, odpoutání od přítomnosti a vlastně nemožnost jakoby zdánlivá, samozřejmě zdánlivá nemožnost přijmout realitu takovou, jaká je. Nebo takovou, jaká se mi jeví. A když se dospějete aspoň krůček k tomu, že můžete přijmout realitu takovou, jaký žijete, tak zjistíte, že se tím, že se vzdáte toho odporu, tak najednou jako... Právě ten soused, který ještě včera jsem si myslel, že ho budu se zardousit, jako, tak mu najednou mu rozumím. A to je přesně ono, to jsem myslel. Právě jestli on tam právě netvoří to, co nás prastí, vlastně probouzí. Tak jasně, jsem že to myslel. Ale kvůli tomu se nemusím stěhovat na jinou planetu. Ne, to ne. Já jsem myslel to, že on tam je kvůli tomu právě, aby on mě probudil. Protože kdyby jsme byli všichni harmonii, dejme tomu v tomhle naladění, tak vlastně jako kam by jsme mohli pokračovat? Já bych to řekl přesně. Ten člověk, já o něm nevím nic. Já o něm nevím vůbec nic. A zřejmě se o něm ani nikdy nic nedozvím. Mm-hmm. Ale to, co o něm vím, je to, co jsem si do něj promítl ze sebe. Mm-hmm. Z toho, co jsem v sobě nepřijal. A proto to vidím v něm. Proto ten Sokrates řekl, jasně, klidně mě zabijte. Ale věřte tomu, že tím se nezbavíte jako téhle energie. Mm-hmm. Protože je i ve vás. Samozřejmě. Jo. Takže jestliže já tuto energii vlastně přijmu, integruju, vrátím ji tam, kam patří, to znamená do mě, občas se snažím lidem říct, představte si největšího idiota, kterýho na tomhle světě znáte, a představte si, všichni se ho hned rychle představili, že? Rozhodně je jinde. No. A druhý krok, teď si představte, že jste to vy. Ten krok už je obtížnější, jo? Ale můžu vám říct, že je mnohem užitečnější. Je mnohem léčivější a taky je mnohem pravdivější, protože když idiota někde vidíte, musí být ve vás. Nemohli byste ho jinak vidět, jo? Jinak byste se s ním vůbec jako nesetkali. A takhle, tímhle způsobem, tím, že si to člověk jako vrací zpátky k sobě a v sobě si to zpracovává, tak právě najednou zjišťuje, že harmonie je nejpřirozenější stav vědomího pobytu tady jako v tomhle prostoru.
a všechny řeči o smutném údolí, tragédie a utrpení a jak se tohle mohlo stát. A prostě, ne, proboha, jako, ne, to všechno najednou vlastně můžete přijmout. Nemusíte tomu rozumět. To, tím, prostě tuze dobrý oce. Přesně tak, to si řekneme na závěr. Jo. Jo, já vím, děkuju. To je takový vtip, který já rád vyprávím a možná se fakt na tenhle na závěr hodí. Jak si Bůh k sobě zavolá takový tyhle ty tři, co jsme dneska taky zmínili. Že? Nejdřív si zavolá toho Ježíše a říká mu, Ježíši, něco mám tady pro tebe. Ježíš takový natěšený, jako mu dává takovou žlutou jako tekutinu. Ježíš to kopne do sebe a říká, otče, ocet? Je křesťanství v kostce, jako jo. Pak si zavolá Budhu. Budho, něco tady mám pro tebe, podává mu to. Budha se napije, říká, ocet. Pak si zavolá Laoceho. Laoce, mám tady něco pro tebe, Laoce to vezme, vypije to až do dna a řekne, vysoce kvalitní ocet. To je ten Sokrates i ten Platón jako v kostce. Tak jo, přátelé, já vám moc děkuju za vaši tady přítomnost, velmi bdělou. A přeju vám, ať prostě máte pěkný ty Vánoce a vůbec to všechno, co chcete mít pěkný. Naschledanou.